Ale to je prostě tou legislativou a to víckrát nedává smysl. Protože tady se nezakazuje třeba alkohol je povolený kvůli tomu, že tu má tradici a tak, ale vůbec se nepře není povolený. Neřeší se prostě, jaký má vlastně rizika pro společnost a pro jednotlivce. A to je přece debilní takhle na to pohlížet. Počkej! Je čas, že jdeme na to! Poslal jsem tým babě smajlíka. Žecky milujou smajlíky. Fajn, jdeme na to! přátelé. Zdravím tady po dvou letech Vojtu, Možná se o některý pamatujete? Já zdravím po dvou letech Vítka. Čau, Vítku. <laughs> Zarec? Vojta zastupuje nebo je součástí skupiny Check Substance? Tak nám ji nějak tak představ pro lidi, hmm. co vůbec nevědějí. Check Substance je projekt, který vznikl a víceméně nějaké tři roky zpátky. A naším hlavním účelem je nějak smysluplně edukovat lidi o tom, co vlastně dělají látky a jak se vyhnout rizikům, které sebou tady ty látky nesou. A vlastně nějak trošku změnit takový to celospolečenský nahlížení na tady tuhle problematiku. Protože tady panuje jako spousta názorů a většinou jsou dost radikální, buď to ve smyslu tom, že jsou jako drogy obecně jako špatný a že by lidi vůbec neměli užívat, což je jako jeden extrém a ten druhý je, že se lidi myslí, že jsou drogy prostě strašná zábava a můžou se žrát neustále, což je druhý extrém jako neméně škodlivý. Takže se tady tohle snažíme nějak uvádět na pravou míru a pomáhat o tom zvyšovat povědomí. Jo, já si myslím, že to určitě děláte super, Robi, jako tu, hmm. tu dobu, co ty tady vlastně byl, tak vám furt Instagram jede. Hm, Pořád nás jako, nesmazali, podivu. Je to zajímavé, protože mi přijde, že ten, ty drogy jako fenomén zajímá spoustu lidí, kteří je vlastně vůbec neužívají, ale je super, že se o tom můžou takhle nějak vzdělávat a mít o tom přehled. Hmm. Dobře, samozřejmě to pomáhá určitě i lidem, co je potenciálně užívat. Jej, Jo, já z toho mám jako strašnou radost za ty dva roky a co jsem tady nebyl, se to hodně změnilo z nějakého původního týmu a kdy nás bylo cca 6, tak je nás teď kolem 30 a i to naše portfolio těch aktivit se hodně rozrostlo, že vlastně chodíme třeba i přednášet do škol a přednášíme nejenom žákům, ale teď budeme přednášet třeba i policajtům, a psychologům, preventistům, takže se a ta edukace vlastně dostává z takového toho prvotního kontaktu jenom s těma a dětskama i vyloženě na tu, na tu vyšší příčku, vlastně jako lidem, kteří a těm dětským potom budou přednášet místo nás. A mám z toho fakt radost. Jo, jako já jsem fakt i překvapený, že vůbec ty policajti jsou ochotní se nechat přednášet a snad se nad tím i nějak zamyslet a fakt to brát hmm. takhle, protože dřív mi přišlo, že co se týkalo, to jsme se bavili i minule, jako že na těch školách, že to bylo úplně prostě bída s tím vzděláváním a hmm. s těma informacemi, že to vlastně byli buď strašení, nebo že ty lidi o tom nevěděli vůbec nic. Hmm. A dneska už se dělají takovýhle přednášky, jako děláte vy, nebo někdo podobný, že fakt hmm. i ty ředitele nebo takhle, tak v celkově v té společnosti se, ten, se toho lepším snad. Jo, jako u těch policajtů to asi bude zajímavý, jako on to bude asi. nás první takovýhle pokus a upřímně mě fakt jako zajímá, jak budou zrovna takovýhle lidi reagovat a na nějaký informace o harm reduction, hmm. protože předpokládám, že na to zrovna jako policajti spíš budou takovou tou zastrašovací taktikou většinou. Asi záleží, ale... V podstatě to, ano, policajt od policajta a hmm. obvod od obvodu. Ono spousta z nich bez takých hodně užívá těch drog, aspoň se něco přiuče a budou tu žít Hmm, To by bylo zlaté. <laughs> ne, ale celkově si myslím, že v té společnosti se ten přístup jako i třeba mezi staršíma lidma, který taky ty drogy nějak neužívají, takže sami si třeba uvědomují, že vlastně ten alkohol je fakturá droga a že vlastně se třeba to, už před deseti lety si myslel, že tráva je úplně hrozná a už ten názor mění aspoň. Hmm. Tak mi to přijde. Hmm, jako u těch starších lidí si upřímně jako nejsem moc jistý. záleží, jako, jako od jakého věku myslí starší, no, jako, ale... Hmm. Jako by ta generace třeba 50 plus bych řekl, že už je jako hodně zakořeněná v těch svých názorech a jako hodně těžko se to vyvrací. Hmm. Ale mám fakt velkou naději pro tu naši generaci, kdy už jsou ty informace takový jako fluidnější, tím, že má každý možnost si otevřít internet a vlastně se o tom nějak edukovat po vlastní ose, když je tam jako aspoň trošku chutí něco takového dělat. A to je podle mě ten hlavní rozdíl. určitě no. Tam je ten základní problém, že některý lidi přesně mají v hlavě, drogy jsou špatné, je to svinstvo a vlastně se o to ani zajímat nechtějí. Hmm. I když jsou mladí, no. Hmm. Je to tak, no. Kež by se víc lidí edukovalo. A jak říkáš, jako zlepšuje se to určitě. Jako myslím si, že určitě, no, že se lidi o to celkově víc zajímají. Hmm. No, po... a v tom vašem týmu to vás je tam fakt hodně, ne, si říkal? Teď je nás fakt jako hodně, no něco kolem 30 lidí s tím, že jako aktivně a vyloženě jako třeba na denní bázi se jich zapojuje tak 15 z toho a ten zbytek dělá jako občas třeba ty přednášky nebo nějaký takový okrajovější věci. A to více dělat děláte všichni dobrovolně nebo máte nějaký z toho? Hm, Ale to je na tom právě to nejúžasnější, to zajímá, jako no. že jako a spousta lidí se nad tím jako strašně podivuje, že v dnešní době jsou vlastně ještě lidi, kteří ve svém volném čase jo, dělají takovéhle dobré věci jenom z přesvědčení, aniž by se museli nějak platit, protože všichni to děláme úplně zadarmo. Jako a já si z toho občas nějaký peníze vezmu, když třeba jako hodně ten měsíc cestuju a nějak mi to jako úplně peněžně nevychází, ale jsou to prostě měsíc. částky okolo třeba nevím tisíce dvou a ostatní to dělají prostě zdarma. Tím, že jako a doufám, že už se to začne trošku měnit, protože už jsme jako s projektem v bodě, kdy tam přece nějaký peníze potřeba jsou, nebo respektive my bychom to dělali klidně dlouhodobě jako zdarma, ale už tam jako vidím to, že kdyby tam ty peníze byly, tak to zvládáme dělat daleko efektivně. Jednak skrz no, zaplacení třeba nějakého vybavení, anebo toho, kdyby, nevím, podle mě by stačilo třeba tak tři lidi, kteří by to u nás mohli dělat jako víceméně nějak full time a hned by se ta kvalita jako dost raketově zvedla. Takže doufám, že se toho bodu třeba v tady tomhle roce ještě nějak dostaneme. A ty přednášky to budete dělat nějak na no moje série přednášek nebo jako po školách? No to už děláme, už to jo to už jsme a uh, myslím někdy na konci minulého roku s tím začali a během tady tohohle roku jsme jídlali fakt hodně. Tím, že už máme jako pár škol, kam si nás uh, zvou opakovaně a vlastně chcou uh, abychom jako takhle uh, proškolili všechny ty třídy, co tam jsou. tím, že se o to ten zájem docela zvyšuje. To je paráda, ne? Když jsme se bavili v tom kontrastu, jak tady bylo řekni drogám ne, mm. tak to vím. Já. Nevím, jestli u nás na škole nebyly, ale pamatuju si, že ty jejich spoty běžely, když jsem byl na základce, prostě to, že když si dáš prostě LSD, tak vystřílíš rodinu a takovýto věci. ne, asi. A vlastně tohle je úplně vlastně jiný pří... mm -hmm. přístup, no, vlastně racionální, aspoň trošku. Mm -hmm. No, určitě že hodně. Mm -hmm. Teď ještě, aby se do těch škol dostávali a jako fakt dobrý edukační subjekty, jako jsou třeba podaní ruce, anebo třeba jako my, a aby se tam ti scientologové nepouštěli, protože to je pořád jako problém, který není úplně dořešený a tak a subjekty se tam jako bohužel objevují. No. Já to jako chápu z toho pohledu, že když se někdo ozve, víš co, píše do školy, ale udělám vám přednášku prostě o droga, proti drogám v podstatě, tak ten ředitel nebo někdo řekne, no tak jo, prostě těžko to může nějak úplně si proklepnout, ještě když se o to úplně nezajímá, takže to chápu. Ale... Na, jednu stranu jo, já to jakože chápu, že prostě ty školy něco takového musí udělat. Ale tam to bylo úplně, úplně Absurdní prostě ty mm. jejich argumenty a prostě vlastně to vůbec nebylo založené na ničem ra racionálním, akorát mm. na šíření strachu a ještě to vlastně bylo lži k tomu. A ještě k tomu, jako ono fakt stačí se třeba pět minut jako v tom aspoň trošku vrtat a člověk zjistí, že jsou ty drogy CZ napojený na Scientology. Což jako pro ty, kteří nevíte, kdo Scientologové jsou, tak to je jedna podle mě jako z nejnebezpečnějších sekt která vlastně jako vůbec na světě nějak operuje. A tak takovýhle lidi by se fakt do kontaktu s dětskama dostat neměli, podle mě. Když tak se zeptejte se Revolty, ten vám řekne víc. <laughs> ne, já opravdu o té církvi nevím až tolik, teď jsem viděl to pro nějaký video, jakože nevěděl jsem, že až tak je to nebezpečný, Hle, ale rozhodně to je to jako manipulativní. On, ono je to šílený, jakože oni jsou prostě případy, kdy třeba a nějak manžel se snažil jako manželci rozmluvit, aby se jako u nějak angažovala, a prostě přijela dodávka, týpka zbalili a on prostě zmizel. Jako to se naštěstí asi nedělo v Česku, ale spíš ve státech, ale ono je to globální Takže organizace. Takže myslíš, že tady ten projekt proti těm drogám udělali spíš kvůli tomu, aby mohli nabrat další lidi a nějak se infiltrovat do škol, anebo? Hele, určitě z části, ale a pokud, zajímavý, no? pokud si to dobře pamatuju, tak oni se jako obecně vyhra, a vyhra jako proti nějakému a chemickému zásahu jako tako. do těla a jsou myslím i jako proti no, Ale prášku. to samozřejmě víc jel. cirkví a víc z těch a i bych to chápal, ale je fakt sranda, že přesně to říkal ten Markus Revolta v nějakém rozhovoru. Podívejte se na to, tady na to řekni drogám, ne, tam vám to vysvětlej. A to taky, to, on prostě v tom rozhovoru říkal třeba, že například, že cigareta není droga. Protože, nebo že tabák není droga, protože ti nemění vědomí, si to mění a prostě takovýhle jeho argumenty, že vlastně LSD je špatný a takhle, no, a, no, ty vy routníky a no, to jo, ale to není droga. Prostě úplně jenom, ale tak to je jenom příklad takových lidí, co v tom má zmatek, je hrozně moc. Mm. Jako on nevím, jako, jestli je prostě fakt tak hloupý, že tady těmhle věcem věří, anebo jestli je to fakt nějaká součást jejich agendy, jako těžko Ale říct. myslím si, že je dost hloupý, ale mm. samozřejmě, jako, že určitě bude dělat nějaký manip, jako, že ně, mm. si je vědom, ale třeba tady to on fakt podle mě je v tomhle mimo. No. Mm. Jako ano, když se podíváš obecně na jeho tvorbu, tak je to jedna velká manipulace. Jak vždycky naženete lidi do nějaký prostě přednáškovky a jako, jo, musíte mít to no, pět firem no. za tři roky. Takové a takovéhle vály. No, tak dřív mm. byl ještě právě hodně zase cvičil, ne, a proti drogám. Mm. Ale to je jedno, no, to je jenom tak. Hele, já jsem se tě chtěl zeptat na pár věcí. Ty máš a, vlastně protestovaný fakt jako hodně zemí. No a zajímalo by mě, jestli máš jako nějaký náhled na to, a, jak ta tamní drogová a, politika ovlivňuje a, vlastně uživatele v té zemi. Myslím tím a, konkrétně země třeba a jako nevím, Irán, Irák, Afghánistán, Filipíny. No. Hele, čo. je to fakt zajímavý. Třeba v tom Iránu vlastně je opium zakázaný, ale je to země, kde se užívá nejvíc opia na světě. Jo. Takže většina se to transportuje někam do Evropy, ale vlastně většina toho se spotřebuje na území Iránu. Mm. Já myslím, že snad i ten herák se z toho vyrábí vlastně v Iránu. Mm. Jako nemám, nejsem v tom tak zběhlej, ale že vlastně do Iránu jde opium, mm. tam vyrobí herák a ten jde do Evropy. Yes. Dřív to šlo prostě balkánskou stezkou a vrchem. No ale je tam nejvíc uživatelů na počet obyvatel v tom hmm. a přitom je to tam zakázaný, ale asi nějakým stylem to tam jako je tak napůl asi tolerovaný, protože přeci jen to tam užívá, takže hmm. můj pojem, já jsem byl jako na hranicích tam přímo s Afganistánem a s tím kde se to dalo jako prý sehnat úplně všude, my jsme hmm. to taky teda sehnali a tam to má tradici no a četl jsem tam i rozhovory, že vlastně že tam mladí říkali, no ty vole, opium to je prostě to je pro důchodce, my, my bereme herák. Víš. Okay. A nevím, jako víš, v té společnosti jako tak jsme to vůbec neviděli normálně. A tady na té hranici, kde se to jako pašovalo, tak mm -hmm. k tomu jsme to sehnali. Ale obecně si myslím, že ono i třeba v Saudské Arábii, kde mají za to brutální tresty, tak tam mm -hmm. si se taky dostanou drogy. Nějaké amfetaminové pilulky, normálně tam chlastají, co jsem potkal spousty lidí, tak ukazovali flašky prostě s chlastem. Je tam zakázaná ta kata, stejně již hmm. a hašiš samozřejmě tam je taky zakázaný, takže to je jako krásný úkaz toho, že ono, i když budeš jim hrozit trestem smrti, tak stejně ty lidi, ty druhy hmm. už budou. No právě jako zrovna v tom Iránu, pokud se nepletu, tak je 25% populace vyloženě závislé na opioidech hmm. a přitom tam mají jako jedny z nejtvrdších a restrikcí drogových jako na světě. No tak ale jako určitě to je daný tím, že k tomu mají největší přístup, že prostě tam, hmm. kde se to pašuje, takže taky to o tom, když máš k tomu ten přístup, tak máš mnohem větší potenciál a mm -hmm. opil je prostě návykový. Takže, takže tak. Mm, jako ona to asi nemusela být ani jako taková katastrofa, ale já, co jsem si jako trošku hledal ten historický kontext, tak ona to prej dost jako začalo a sovětskou mm -hmm. invazí do Afganistánu, no. kdy jim tam vlastně totálně zlikvidovali zemědělství, na čemž a ten stát jako docela stál. Tak ti farmáři byli OK, fuck it, prostě začínat dát opium, abychom měli. Jako no jasně, já myslím, že v, v tu dobu to snad ještě i američani vyloženě podporovali, teď si nejsem jistý. A vlastně ten Taliban byl celý financovaný vlastně z toho opia. Mm -hmm. a, a je to tak, no, ono dřív se tam toho nikdy, to... já jsem o tom čet, a dřív se tam toho vlastně nikdy historicky nepěstovalo tolik, že by to bylo, já nevím, že před 50 lety tam prostě lidé kouřili opium, ale že to je fakt teď v poslední době. Mm -hmm. a, a tak, no, já jsem jako, mě, mě to zajímalo i v, v Pakistánu a tak. Ale tam jsme nic už se nedostali třeba na pole nebo něco. I že bych to chtěl vidět jako v praxi, stejně jako jsem byl teď v Indii, tak tam jsme byli zase na obřích plantážích marihuany a viděli, viděli jsme tu výrobu hašiše nebo to, mhm. že tam je prý nejkvalitnější hašiš v Indii. Mhm. A to mě vždycky zajímá. A to je to, to samé, jestli v Indii je zakázaný vlastně taky konopí po celém v tom státě, ale na tom území, kde se to pěstuje, tak prostě to nikdo neřeší. Yeah. No má, tam každý má prostě v kapse hašiš a prostě máš tam ty, už ty pole tam jsou úplně normálně vidět, to jsou prostě lány, trávy mm. a nikdo to neřeší, no. Ale tak je to, je to různý, jako mně přijde, že nikde by to, víš, třeba v těch arabských státech jsou ty drogy striktně zakázaný, ale vlastně, ale oni ty arabové třeba fakt ani to nemají asi takovou potřebu užívat, no, oni se prostě baví tím, že si dají čaj a jezdí. Autem. Víš, že fakt tam je žerou sladký a nemají tu motivaci prostě k tomu úplně. Hmm. Jako on se tam podle mě užívá i přes tady tyhle restrikce. Užívá, ale a... rozhodně, rozhodně méně. No. Hmm. A to mi právě jako přijde fascinující, že jako nehledě na to, a jak moc se stát proti tady těmhle věcem snaží bojovat, tak se vždycky najdou lidi, kteří nehledě prostě na ten možný trest a ty látky budou užívat. Je to že tak? kamarád se třeba dělal inženýra v Číně, a jako Čína, to je prostě jedna z nejhorších jako tady na světě, a ten stát ti tam jako zasahuje do toho osobního života a fakt jako velkou měrou. A ten surveillance systém je tam taky jako docela brutální. A přesto je tam docela jako, ne třeba tak velká jako v Evropě, je jasný, ale pořád je tam jako dost velká komunita lidí, kteří prostě a normálně nery vechatují a kteří prodávají. No. S tím, že jako jediný, a co tady tyhle restrikce dělají, tak prostě zvyšují tu cenu, ale snižují kvalitu. Mm, mm, jo, a nebo respektive dělají jako ty věci potentnější, no, tím, že se to jako Často takhle taková... řeže, že ono je to vlastně, jak se to jmenuje, nějak profit paradox se to jmenuje. A ona vlastně taková ta hlavní myšlenka toho, proč by a, se ty drogy měly zakázat, tak a, aby se jako zvedla cena tak, aby to pro ty uživatele prostě aby bylo nemožné užívat. Jo, ale. spíš <laughs> No ono se to vlastně historicky nikdy nepovedlo dostat na takovou cenu, kdyby to a, ty uživatele opravdu odradilo, ale ta cena se zvýšila jenom tak, že se to stalo vlastně lukrativnější pro ty kartely. Mm -hmm, takže toho ještě měli potřebu dělat víc, ale druhá věc je taky, že kdyby, když to bude, dejme tomu, pro ty narkomany nebo lidi dražší, tak budou muset v podstatě třeba páchat víc trestné činnosti a vlastně mm. dělat víc škody, aby se na to vůbec vydělali, než kdyby to bylo levnější. Jako, že má to, mm. jako má to víc stran, no. Ale stejně ty lidi, když to budou si fakt cena, tak si to seženou, no. Přesně to je, tak. To je tak jako všude. Mm. Je třeba zajímavý, jak jsem teď se bavil o té katě, kata jedla na tom toho vlastně vychází spousty syntetických drog, ne z kationinu. A to se už hlavně v Jemenu. A to, a tam jsem čet, že třeba prostě třetina financí vlastně z domácností jde jenom na tu katu. Hmm. to je crazy. To už jako je extrém, no. Ale hmm. to je fakt taky, to je prostě vlastně, říkáš si, je to přírodní droga listí, ale ty, ty, lidi to dobře, prostě to má, nějak, jako, má to účinky jako amfetamin a fakt hmm. potom nežerou a hlavně ještě tím, jak to žvejkají, tak z toho zničí zuby a rakoviny prostě úst a všeho. Mm -hmm. A je to zajímavý, no, že jenom má žvýkání listí. Mm. Ale je to taky tím, že prostě tam chybí za zaprví, nemají vůbec podle mě to ani neberou víš, že by nad tím přemýšleli. Nějak z toho zdravotního hlediska, že vůbec nevedě nějaký harm reduction, že je, až... je to jako tradice třeba tam, že no, byložený, jo, jo, je to prostě takové. Je to tradice, nějaký... a tam to žvýkají všichni chlapi, jako fakt třeba 80% populace to žvýká. Až tak. Uh. Protože prostě je to takový typický stimulant, takže nemáš potřebu jídla, nebo jako, že jíst a povídáš si, no, ale vlastně ty lidi si neuvědomí, že třeba kdyby užívali nějakou jinou drogu, tak by to bylo pro ně efektivnější, neníčili by si celou tu. A to je jenom jako příklad, no, ale mm -hmm. tak to máš se, spoust, se spoustou jiných látek, no. Mm -hmm. Já se možná jenom v rychlosti vrátím ještě k té kriminalitě, že jako jo, ono to možná bude zvyšovat nějaký tendence si ty zdroje obstarávat právě nějakou kriminální činností, ale to je podle mě jako taková misconception, která je hodně zažitá kvůli té drogové propagandě, že vlastně uh, to násilí a tady tyhle mm. jako kriminální věci, takže dlej uživatelé. Ale to je prostě fakt jenom zlomek toho, jasně, no. co, uh, nejvíc, jasně, že nejvíc toho násilí a vlastně všeho se dělá při té distribuci a výrobě a, a v rámci nějakého soupeření yes. těch kartelů a, mm. a těch. To je jako stoprocentní, no. Mm. Ale druhá věc je, že fakt ty, ty uživatelé taky potom... Ale asi nejvíc při té distribuci, no, je pravda. Víš, ale třeba v Americe a takhle, tak tam mi přijde, že už je to fakt docela přestřelený, co se týče, teď tam je ten fentanyl, hmm. ale obecně i, i prostě ten metamfetamin, takže fakt potom už tam jsou dobrý zombíci a má to svoje úskalí. Ale mnohem víc samozřejmě lidí přitom umře na mexických hranicích, když ten, hmm. když tyhle sračky tam táhnou, no. Hmm. Ono ještě jako takový a další mindfuck, který si podle mě hodně a lidí, kteří jako zastávají tu válku proti drogám, neuvědomuje, je ten, že a, sice jako by jo, a, nějaký jako to procento těch kartelů a, nejspíš jako by ta válka proti těm drogám rozvrátí nebo smaže, ale a, vždycky jako zničí jenom ty, kteří jsou prostě v něčem neopatrní a kteří prostě udlají nějakou chybu, na základě který a je vlastně potom můžou dopadnout. Ale a, o těch nejlepších kartelech nebo o těch jako nejlepších prodejcích prostě nikdo neví, protože jsou tak dobrý a že vlastně a, není jako no. moc způsob, jak je zničit. A takhle se postupně prostě a, každou jako dekádu šlechtí, šlechtí jakože účinnější a účinnější kartely, který mají prostě daleko větší tendence k těm násilným věcem a k tomu jako, a, radikálnímu řešení tady těchto problémů. A no, druhá věc, když to ty lidi vidějí prostě jaký, jako plácno v tom Mexiku, jaký v tom jsou prachy, tak prostě vlastně vznikají a čím dál tím víc lidí to chce dělat. Tak hmm. tam dělali třeba nábory i na TikToku vyloženě, když jsem byl předtím v Mexiku, hmm. oni už to mazali. Ale vyloženě ukazovali prachy a vlastně lákali mladí lidi do toho. Yes. Ale myslím to obecně, že prostě, když vidí, že v tom jsou peníze. Krásný příklad byl třeba u Dark Webu, když spadnul prostě první Silk Road. Jakože jo, zastavili jsme je a to a během asi 14 dnů začalo růst. Těch obchodů pak nebylo nějak víc a najednou během mm. pár týdnů jich bylo třeba 10. Mm. Protože vlastně si řekli, no tak ono to není tak těžké udělat obchod na prodej drog a prodat to na internetu. A kdyby to nebylo medializovaný a takhle, že se to zakázalo, tak o tom vlastně mm. A to samé je, když udělají reportáž například o Kratomu, jak je to špatný a zabíjí to děti, tak spousty dětí si řekne, hm, to je zajímavý, ty vole. musím se o tom podívat, co to je kratom. Mm. A jenom díky tomu to budou zkoušet prostě. Yes, to je jak hydra, prostě usekneš jednu hlavu, vyrostou dvě další. No jako já jsem, to je furt jako dokola omílaný, že prostě ta válka proti drogám nefunguje fungovat nemůže. Byla tady prohibice a hlavně, když si to vezmeš zpětně, tak prostě bylo zakázaný konopí třeba v celé ve Spojených státech, viď? a teď je to normálně legální, mm -hmm. v tom samém státě mezi těma samýma lidma, a kdo ví, jak to tady bude prostě za 20 let, no. Mm. Tak je taková vtipná věc, že oni se a na to jako, že m, snaží se jakoby to řešit a který jsou jakoby strašně jednoduše a buď to jako obejitelný, anebo když na to prostě deploynou nějakou novou technologii, jak vlastně ty věci zadržovat od těch kartelů, tak ten kartel je potom vždycky jako okrok napřed a jenom se jakoby a zvedne ta, te, a ta technologická efektivita těch kartelů. Mm -hmm že jako oni to z začátku přepašovali na nějakých a, lodích prostě na rybaření, tak jo, začali chytat lodě na rybaření, tak to začali ponadre. převážet na nějakých rychlejších lodích. Ty potom začali chytat taky, tak přišli na nějaký poloponorky, tím taky potom jako začali nějak chytat, tak přišli úplně na ponorky a teď to ty v nějakých jako torpédech, který se prostě a, při, a, přivážou jakoby na spodek lodi a dělají to jako nějakým takovým způsobem. Nebo jako jo, tak postavíme prostě zeď a, přes Mexiko, a budeme teda tam hlídat. Ty si začali dělat prostě tunely pod tím. A tam, to už je jako seriózní problém. No jako v tom Mexiku tam je to celkově jako fakt zajímavý a nevíš, kde se propašuje to největší množství, že víš, oni třeba tam, když jsem byl na pobřeží, tak tam normálně psali vždycky, zadrželi jsme prostě třeba 18 tun kokainu, hmm. já nevím, za měsíc. A nevíš, se jich tam dalších 180 prošlo, hmm. ale takže se to docela těžko vyšetřuje a taky spoustu toho je podle mě nějakou normální podplacenou cestou, že vlastně to převezou úplně na pohodu. Yes. Ale kdo ví, kolik toho zadrží, no to nevědí ani oni sami. Hmm. Jakože víš co, to, kdyby toho zadrželi fakt dost, tak se ta cena nějak zvedne, ale jako všiml jsi, že by se prostě ceny drog mm. v poslední době jako nějak zvedaly? Mně přijde, no. že si to tu hodnotu drží fakt jako hodně. A a jo, jo, no. Jo, že jako třeba i jako během covidu, kdy šlo prostě všechno strašně nahoru, tak drogy si držely tu svoji cenu pořád jako stabilní. Jako nechci říct, že, to, že, by to byl dobrý investiční nástroj, který drží hodnotu. To ale lepší je to jako fakticky... aby neprošlo k inflaci. Tak, tak, tak. <laughs> ne, ale no je to zajímavé. Tak já ještě, když se vrátím k těm, jak jsme se bavili jako o tom, jaký jsou třeba ty jiný zákony a tak, tak obecně si myslím, že v Čechách je to vlastně benevolentní, když je určitě dobrý za, prostě bojovat za to, aby se, aby prostě se tady nešli lidi sedět kvůli nějakým hmm. pár pitlíkům, jako třeba pan Dvořák, ne? Myslím, že to A na Slovensku to o tom jako ani nemluvím, ale tam je to tam přesně jsou hodně postižený. Stejně jako zakázali ten kratom vlastně úplně bez jakýkoliv diskuze, bez ničeho. Mm. Bylo pár jako, já nevím, tam reportáží a prostě článků v nějakých magazínech a podle toho se vlastně vláda zařídila a řekla, OK, mm. zakážeme to z fleku. A spousty lidí prostě tam sedí kvůli pár gramům, yes. což je úplně šílený. A u nás vlastně je to fakt benevolentní. Třeba zase musím podle mě uznat, že já nevím, prostě konopí, když je ilegální, tak vlastně takový ty malí běžní uživatelé jsou tady v pohodě. Jako samozřejmě Mm -hmm. Můžu mít problém a už z principu mi to vadí, že tě někdo otravuje, ale rozhodně, když to srovnáš s ostatníma zeměma, tak jsme tady na tom dobře, což jako neříkám, že na tom nejde být líp. A, mm -hmm. a tak, ale i spousta lidí třeba z Evropy sem jezdí prostě v podstatě fetovat, protože mm -hmm. mají, v podstatě to bude, jak kdyby to bylo legální, víš, ty lidi do Prahy, co jezdí jako rozlučka se svobodou a všechno, yes. tak se tady užívají prostě, protože přeci jen je to lehký tady asi sehnat. Mm -hmm. A pořád ty zákony jsou asi lepší než jinde, mm -hmm. ale za to nemůžu úplně posoudit. No a v tom Mexiku, tam je to tak, jako taky zajímavý. No tam třeba konopí je vlastně normálně legální už, ale musíš mít nějakou kartičku, jestli jsi uživatel. Mm. Takže jako ne, když jsi turista, tak ne. A když jsi Mexičan, tak prostě můžeš u sebe unci, že nějaký 27 gramů normálně pro svoji potřebu. Hustí, to, jsem vůbec nevěděl, jsem myslel, že tam taky jako. A celkově to tady... tam už dlouho, mm. nebo dlouho, když jsem tam byl, tak to takhle začalo jako legalizovat. A co mám kámoše, tak jako nevím přesně, jaké tam jsou ty postihy, On, viděl jsem tam prostě ty hmm. trávy, ale samozřejmě to už je ilegální. A pak, když jsem si to četl, jak jsem tam byl v té vazbě, tak jsem právě, že potom si jen tak četl zákony a prostě taky jsem viděl, že jenom kvůli, já nevím, třem papírkům LSD už můžeš jít do vězení prostě hmm. na tři roky a takhle, takže že to tam nebylo oh. úplně. A ty jsi tam byl v vazbě nějak skrz drogy? Ne, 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 kurz o <laughs> okay. no, ale, to, ale to, ale právě, že jsem si tam pak četl tady ty, ty zákony, protože mě to zajímalo. Hmm. Ale jinak popravdě, když takhle cestuju, tak třeba jo, podívám se, víš, jestli je kratom někde legální nebo nelegální, to je jasný. Mm. Ale jinak nemám úplně vlastně přehled, jak velký jsou tam tresty, jak moc. Taky samozřejmě tam nedělám nic takového, jo. Mm. Ale že vlastně nemám až takový přehled, no. Byl jsem třeba v Malajzi, kde taky myslím, že jsou tresty smrti za nějaké mm. větší množství. Byl jsem tam na ostrově a no, jsem viděl týpka prostě, jak tam prodává ečka, Cox to bylo takový ostrov, to samý v Tajsku, tam je to taky tvrdý, mm -hmm. ale na těch party ostrovech tam máš i uhulení zakázaný, ale jsou prostě místa na party ostrovech, kde normálně prostě seženeš Ečko, seženeš všechno a jo. nikdo to nějak tak neřeší. Tak ale samozřejmě jste. je to risk, jako tady do těch zemích, já bych to vůbec, mm. jakože mám nějaký ten respekt. I když je pravda, že jsme se třeba ten kratom prostě převezli a tam si myslím, že ve spoustě těch států oni vůbec nevědí, co to je. Víš, že to mají zakázaný legislativně? Mm. Ale třeba i v Rumunsku, kdyby nás zastavil prostě a ukážeme mu pytlík s kratomem, takže ani nebude vědět, že to je zakázané, protože vůbec neví, co to je. Mm -hmm. Čím samozřejmě neříkám, že to, že by to lidi měli dělat. Mm. Jenom, že to je takový zajímavý. Že mm -hmm. bez, ta legislativa byla taková, že vlastně to. No a to je potom zase druhá věc, co určitě ví, že vlastně tím, že se něco zakáže, jako třeba teď to HHC nebo tak, tak se vytvoří hned nějaká alternativa a mm -hmm. tím, jak je asi věda pokročila, tak vlastně. A víc lidí se tím zabývá, tak dokážou vyrobit tu alternativu korevsky rychle, mm -hmm. což je vlastně další důsledek té protidrogové politiky, že oni si myslí, že něco zakážou, ale pak někdo vyrobí něco, co vlastně může být ještě nebezpečnější, mm -hmm. anebo návykovější. Yes. A nebo jako obecně potentnější, protože to prostě dává smysl, že když uh, si máš vybrat, jestli je jako pašovat takovouhle kostku hráku, mm -hmm. anebo fentanylu, tak jasně, že šáhneš po fentanelu, protože... Ale... Tak neviděl jako bych že na tom nic špatného, když by to bylo, jako nemyslím teď přímo u toho fentanylu, ale obecně je samozřejmě lepší, když je něco potentnější a čistý a bude to fungovat, no. Mm, jasný, pokud ale... se ten trend potom jako nepřevrhne do toho, že vlastně a si chceš jako koupit něco, co má být jako třeba herák, ale mm -hmm. potom to je prostě fentanyl jenom, protože no, je to prostě ekonomičtější. Ono ekonom, s tím jo. herákem byl problém i s normálním, protože tím, jak byli zvyklí tady lidi užívat herák, který vůbec není čistý a potom si dali čistý, tak už jenom tím se předávkovali. Ani nemuseli mít fentanyl. Yes. To dává smysl. Ale jinak já jako nemám vůbec teď přehled takhle o tom, jako kolik se potřebuje procentuálně drog, ale myslím, že normálního hráku se asi moc jako v Čechách neužívá, ne? Hmm, že jako... už to mají lidi nahraděný těma chemkama a možná i obecně zájem o tohle drogu jako ustoupil, ale to je jenom můj názor, jako já nevím. Hmm, jakože z nějakého, z nějaké mojí empirické zkušenosti bych řekl, že asi ne, ale ze co jsem a, tak jako zaznamenal, tak jsou většinou ty opioidové komunity tak výhodně uzavřený se tam fakt jako musíš nějak prostě Jasně. dostat, abys to vůbec viděl. Ale jako statisticky si taky nemyslím, že by jako v Česku byl nějaký extra problém s herákem. To možná spíš jako s práškama na předpis, který jsou jakože taky opioidy. Já si myslím celkově právě, no, že už se toho dovážím, ale nevím, právě to je takový hmm. zajímavý, protože mě to zajímalo i přes ten, jak jsem byl v tom Iránu, tak jsem se o tom čet. A že vlastně většina toho se spotřebuje už v tom Iránu. A hmm. právě mě zajímalo, kam to vlastně jde. Jo. Jako asi všude vím, že kde se to užívá nejvíc a tak, ale No a jinak jsou nějaké trendy, třeba co to? Já nevím, že nějaká droga nová v Čechách, co se hodně zneužívá, nebo něco takového? Hm, já myslím, že 3 MMC se teď začalo nějak docela dost jako objevovat, co jsem vypozoroval. A to je Me mefedron je 4 MMC, ne? Jo, tohle bude jako něco na ten něco způsob, no. A jinak přemýšlím, jako ty RC se podle mě dostávají jako docela dost do povědomí mm -hmm. a lidi to jako celkem dost užívají. Nebo třeba ty on se docela bohužel rozšířil, jsi o tom slyšel. Hmm, to je pěkná sračka. Jo, bohužel, ale nehledě na to, jak moc to jako zdůrazňuješ, tak si to prostě stejně daj. Já s tím mám osobní zkušenost právě. Povídej. To by mě... Jestli se nepletu, je to taky kateonin, ne? Syntetický. No, jakože za mě je to fakt sračka, co se týče toho, ten stav z toho. Byl mi tomu trošku empaktogenický, jako mírný stimulant, žádný jako silný stimulant, ale hmm. ty vedlejší účinky a, a dojezd z toho je prostě za mě úplně hmm. nepříjemný neadekvátní k tomu, jaký to je stav jo. a rozhodně je to svinstvo. Prostě fakt jsem se cítil z toho špatně i všichni, co to se mnou užívali a rozhodně už bych se to nedával, no. hmm. Ale A hlavně jsem slyšel, že to má jako strašně a um, silnou jako tendenci... Doplňovat. Jo, jo, nedosuvat. jo, jo přímo. Mm -hmm. Je to tak, no. Hmm. si máš potřebu, což má často tady ty, dejme tomu kationiny a hmm. stimulanty, ale tohle to máš potřebu doplňovat, ale zase prostě fakt ten stav z toho má to hrozně moc vedlejších účinků, podle mě a kdo jako to srdce a tak? Ale to vyloženě ne, spíš prostě potom, jako že mě, já nevím, fakt psychicky blbě, prostě vyjebe ti to všechno. a... jako jinak, jak se ptal na ty trendy, tak mi přijde, že jako disociativa se taky začaly jako docela rozšiřovat. jsme se bavili zrovna. Nejenom jako by ten klasický kyťák, ale i třeba ty PCX analogy. Aha, tak to ani ne. Já vím. O PCP, takovýhle věci. Taky nějaký to FCDK. Ale většina toho je taky už jak u nás zakázaný, ne? No, nebudeme šířit žádnou tu. Některý jsou, jako nebudu říkat, jaký jsou přesně legální, ale a některý, jako ty PCP ty legální jsou. Žádný analog ke tě, jako legální není, ale jako jedny z těch nejpotentnějších PCP bohužel jsou, no. A nevím, jako všímám si toho, třeba když a chodíme jako v Praze na Ravy, že tam lidi konzumují jako strašně nezodpovědně. Že jsme teď třeba, když jsme byli na posledním jako Darkshire, a jako je se jestli o tom slyšel. Mm -mm. Tak si tam Típek prostě skombinoval Tio a metyl PCPčko s LSDčkem a do toho si dal perník a chytl se toho psychozu, tak jsme se tam o něj starali. Ale není to jako poprvé ani. Zůstala mu rozjetá nebo tam? Hele, ne? a oni se o něj potom jako kluci z týmu starali celý dopoledne a nějak se potom jako nějak vrátil jako ke smyslům. Ale jako všímám si toho hodně, že to lidi jako fakt hodně nezodpovědně užívají, protože nevím, ono tím, že se to jako po pár miligramech a furt um, se jako v Česku moc nepoužívají váhy, co jsem si jako všiml. No jasně. Tak... A když jsi na party, tak je to, mm. jako chápu, že prostě člověk řekne, ok, tak dám si tohle, tohle. Mm. No já třeba mám teď osobní zkušenost, to když tak jednou na Hero Hero, potom tady ty nějaký ty pohoda, mm. že moje, jsme dávali houby s ketaminem mm. a prostě představa, že se dám tohle na party, tak to je prostě šílenost, protože mm ty houby byla sranda sranda a potom mě to jako zavedlo do zajímavých stavů, no. A to jsem se taky bavil s kámoškou právě, že teď, že třeba když jdou lidi na koncert, tak jak už všichni užívají přesně ten ketamina tak, tak vlastně ten hudebník si říká, ty oni se úplně nudí, ale oni se nenudí, jenom si to prostě užívají jiným způsobem. Hmm. A že fakt se to muselo rozšířit v posledních letech. Hmm. Jako ono, ono, je to u toho keťáku blbý, protože jako, a když si dáš třeba, nevím, plácnu to Mko nebo cokoliv takovýhohle, tak ten druhý den jako cítíš, že jako jo, měl jsem nějakou drogu, asi bych si měl dát pauzu, protože cítím nějaký dopad té mm -hmm. drogy. Ale jak máš pokytě jako afterglow a jako ty toxické efekty a na močák ledviny a ty a močové cesty se jako začnou, začnou projevovat až po nějaký době, tak je to takový, že si pořád říkáš jako jo, dobrý, dobrý, nic se neděje, najednou ne, se jako uvědomí, že by si ten kyťák dal jako třeba několikrát do týdne jako nejraději a to už jako začíná jo, jako být problém. Já určitě tohle to naprosto s tím se stotožňuju, jako že cítím, že a vím, že to má velký potenciál docela závislosti a že spoustu lidí, i to píšou na tom internetu a takhle, že jo, je to dobrý na terapii a je tam menší riziko jakože potenciál závislosti, ale hmm. to riziko je docela velký přesně tady z těch, těch no. Hmm. Že třeba normální rozumný člověk, když se dá MK, tak prostě si neřekne, ne, OK, chci to zažít hned hmm. za tři dny znova, yes. protože někdo jo, protože některý lidi nemají, mají hmm. fakt problémy třeba, i s tím impulzivním chováním, hmm. ale nebo když si dáš LSD, tak většinou ten stav potom člověk nemá potřebu, si řekne OK, dobrý, něco mi to dalo, je musím to, to zaintegrovat. Oh, no přesně tak, musím to hmm. zaintegrovat. A s tím ketaminem se to taky tak člověk říká, ale vím, že se to i co koukám na Redditu, jako třeba v zahraničí, takže hodně lidí to užívá jako ve velkým hmm. a některý jako v ultra velkým. Hmm. A jako ten potenciál určitě tam je. No. A druhá věc je tady to, co si lidé neuvědomují, třeba že to fakt zmenšuje močák, má to problém takhle na ty ledviny a člověk si říká, OK, tak asi to nebude tak horký, ale kdo ví, no. A pak najednou zřešně vydat krev a to už je jako trochu pozdě, Já no. Já vím, řešit. Hmm. že jeden známý takový to člověk, co měl rád ketamin, tak to, tak se utopil na tom vyvaně, ale teď nevím přesně, kdo to byl, ale byl to jako nějaký víš, jako že známější vědec nebo někdo. shit. Ale tak to se můžeš utopit jako na různých věcech. Hmm. Ale jako zrovna na těch disech, kdy prostě a je to takový, že jo, moc o sobě nevíš, ta koordinace je horší, ten jako úsudek je taky hodně takový jako potlačený, tak to fakt jako je hloupost se na tom někde koupat nebo tak. Hmm. No, to asi jo, no. Hmm. no. jinak asi furt nejpopulárnější bude alkohol. Samozřejmě, bojový. Já vlastně nepiju už teď tři a půl roku, no, takže. Hodně tak. Hmm. No, to aspoň tu takhle lidem příkladem. Hmm. Jako, já jak jsem na alkohol vždycky šit tolkoval, jak Já už nepiju taky strašně dlouho, ale nedávno jsme měli s přítelkyní jako každý tak dvě skleničky vína. A jako nebylo ono, to špatný. Jako, že jako to asi dvou podle mě to má to pro svoje benefity jako všechno. Hmm. A když si, ale stejně pořád je to prostě vyloženě jed pro tělo, což jsou jako i některé drogy, to je jasný. Jo. Ale... Jakože bylo to v pohodě a jsem si říkal, že hm, jako, asi mi to nestojí za to jako opakovat v dalších dvou letech. ale to samý, jak jsme se bavili teď o třeba snižování bolesti, že kratom funguje na bolest, tak ten alkohol taky v podstatě ti může v tomhle hmm. tom pomoct. A i třeba i na to uvolnění, když si dáš prostě jednu, dvě sklenky, tak jako já v tom nevidím nic špatného. Mm. Jediný, co vidím, špat, co je špatný, jak to lidi jako normalizují, že vlastně to yes. vlastně ani není droga, nebo vždycky říkají drogy a alkohol. Mm. A potom ty samý lidi ti budou někomu nadávat za to, že kouří trávu, nebo prostě i za kratom a za vlastně takovýhle lehký, nebo lehké prostě substance. Mm. A sami si prostě zapalí a, a dej si klenku, no. Já asi to strašně nesmávám. Takže já jako, ať si každý užívá, co chce, ale Tady ten pohled je prostě někdy šílený, no, protože často jsou takový ty lidi, kteří jsou hodně striktně proti drogám, tak chodí fakt každý týden do hospody si vylejít květák, no. Hmm. a ne si dát květák. Ale ví, přijde mi hlavně, že fakt jako třeba z, z mýho okolí lidi, co když, já nevím, jsme dospívali a takhle, zkouřili jsme všichni trávu, takže víceméně všichni nějak tak se mi přestali. A často je to i s tím alkoholem, že prostě ty lidi už teď já jsem taky chlastal hodně, hodně, hmm. a prostě že přestávají, no? A třeba zase si hledají jiné věci, to je jako zajímavé, jak se to prolíná. A druhá věc je, že fakt to, že někdo užívá něco v mládí, tak prostě neznamená, že automaticky hmm. z něj bude narkoman, no. jak se nám někdy tvrdí. Yes, jako já si myslím, že když k tomu máš jako od začátku nějaký zdravý přístup a, a nezakládáš jako na tom prostě nějakou část třeba svojí osobnosti nebo svého života, tak prostě s tím, jak jako člověk stárne, přibývá mu těch zodpovědností, a těch jako dalších zajímavých věcí, co se v tom životě děje, tak jako obecně ta tendence klesá. Ale potom je jako problém, když má člověk problém a řeší to právě tady tímhle způsobem mm -hmm. a nějak se v tom jako chytná. To a je potom... vždycky problém. No, když, jo. když tím řešíš svoje psychické problémy nebo tak, mm -hmm. tak to je problém. No, ale co ještě teď, no jak jsme si říkali, že z toho lidi jako vyrostou v uvozovkách, tak mám zase zkušenosti různý z okolí nebo takhle. Příběhy, že prostě jsou lidi, kterými 50, nikdy nic neskoušeli a najednou si řeknou, hmm, tak ty vole, vyzkouším nebo kokain a najednou ty vole, to je dobrý a hmm. začnou prostě prčet takhle, jako jak jsou starší. Třeba hmm. taky to bude jenom na chvíli, jo? ale jenom, že si to všímám, tak je to takový, že si ty lidi třeba řeknou, že si nic neužili nebo takhle. Já třeba jak už jo. tu zkušenost mám a, a, tak, tak vím prostě, že něco prostě v životě nepotřebuju a přistupuju tomu třeba možná líp než někdo, kdo si ve 30 začne říkat, hele, začne to do sebe sypat, ale to je hrozně individuální. No? Jo? jako taky jsem takhle narazil <laughs> na jednoho pána, který to, jo, nějak podle mě se třeba kolem 45. roku měl poprvé LSD. A nějak potom vlastně zjistil, že wow, jako přišel jsem fakt o hodně věcí, tak to začal drpovat v heroických dávkách, dával třeba 600 mikro jako na nějaký normální tripík a do toho potom začal zkoušet další věci a začal jsem v tom úplně jako fakt hodně angažovat v té drogové problematice. I když předtím dělal něco úplně jiného, tak najednou začal dělat research na tohle a to je prostě típek, co má asi jako 6 titulů. A fakt se do toho jako ponořil po jednom takovémhle a zážitku, a i když jako předtím... A nepoškodil ho to teda nějak? Aby to, jako to já jsem já bych. si to ani nemyslel, ale víš, že když někdy lidi si řeknou OK, tak začno, začalo to do sebe sypat ve velkým a to. Hmm. to já jsem tím nechtěl říct spíš, ne, že to, jako tomu až to, prostě to. po takhle dlouhý době bez toho a aniž bys tím měl jakoukoliv zkušenost takže to chybí. Já taky, tak já, tak, tak, já jako... jsem pár lidí jako tripsitoval nebo takhle a je to, protože nevím, z nějakého důvodu mě, jako já se v tom neangažuju a rozhodně to ani jako nechci dělat nebo takhle, mm -hmm. ale samozřejmě pár lidí prostě mě vyloženě o to požádalo a takhle. A hmm. jsou to prostě někomu je 35 a poprvé prostě se dá LSD a úplně přesně mám v hlavě takový to ty vole, já jsem si myslel, že když se dám LSD, tak vyskočím z okna a uříznu si prostě nohu, nebo já nevím, protože hmm. mi to říkali ve škole a ono je to úplně prostě jiný a vlastně jo a tady na to lidi nadávají ty když chlastají, já si pamatuju prostě, jak když jsem chlastala, jak jsem se poblila a jak mi bylo hmm. a vlastně si to uvědomějí, i když, ne že by byli proti drogám, ale vlastně celý život žijou v nějaký iluzi o tom, jaký jo. to je. Protože často vědějí, nebo mají představu jenom z filmů já nevím, třeba to, že když si dáš trávu, tak se budeš prostě smát jak retard, ale to má mnohem víc účinků a třeba se vůbec smát nemusíš. Hmm. Ale ty lidi, co s tím nemají zkušenost, tak prostě mají takovouhle představu. No, no jasný, jako ano, když to nezažiješ a celý život do tebe právě a je valená jako ta propaganda, tak ještě, aby si jako myslel něco jiného. A že? něco je fakt těžké si představit, ale právě proto je dobrý, jak vy to popisujete na tom vašem Instagramu, že tam je to fakt jako podrobně docela, ale zároveň jednoduše, protože já vím, že lidi neudrží pozornost a zároveň Mm. Prostě víš co, kdyby si měli číst studie normálně, kterou si dokážu stáhnout, tak prostě většina lidí to neudělá. Mm. Ale takhle, když si přečtou tam já nevím, o houbách, tam ketaminu, tak máte to tam fakt dobře. No. Mm. Jako což uh, oni se to snažili dělat právě i jako jiní lidi, takhle nějakou edukaci, ale často to byly třeba takový, nevím, dvojhodinový jako prezentace vyloženě, který byly jako jenom natručený mm -hmm. s nějakým komentářem na YouTubeku a bylo tam prostě jako pár stovek zhlídnutí, když dobře. Tak jsem a... rád, že jsme to jako pojali tak trošku jako víc. Hmm, populárně naučnou formou. že no, lidi to je důležité, protože hmm. jinak ty lidi, ale zároveň fakt je to naučný. No. Mě občas vadilo zase, když jsem četl a to nevím, to, co to bylo přesně, ale někdy tam fakt jsou vyloženě lži a to mě potom bodá do hlavy, když jako tam. Bylo. U nás, nebo? Ne u vás, ne u nějakého podobného konkurenčního, kdy bylo jako okratomu, ale i o jiných věcech a prostě úplně tam máš vyloženě. Asi, ne, asi to neudělal ani schválně, ale to je potom špatný. No. Hmm. Už, že když chceš edukovat o drogách, tak by se se nich prvně mohl edukovat sám. No. Mm. Ach jo. Ale je pravda, že spoustu těch věcí fakt není jako proskoumaných, třeba těch, tady těch nových research mm. a tak. A asi jen tak nebudou a vyrábějí se vlastně furt nový, no. A další věc je, že přesně oni zakážou něco, co třeba relativně by mohlo být bezpečný nebo něco, tak začnou vyrábět ještě větší sračky, jako třeba mm. ten NAP možná. Mm -hmm. Jo, a ono občas jako stačí fakt jenom jeden atom prostě jako switchnout, a najednou to má úplně jiný bezpečnostní profil. Určitě takže no. když se to takhle jako chrlí, tak prostě dalších třeba 10 let jako a neposkládáme nějaký srozumitelné informace o těch researchkách, které jako existují tu this point. Je to krýzý. Já vím, no, že některá látka byla snad, byla skoro podobný název, ale jedna fungovala úplně v mikrogramech a druhá v miligramech, takže se fakt dalo zabít vlastně tou, tou druhou. Mm -hmm. Já přemýšlím to, jestli je to čtyři chlor a amfetamin, nebo jestli je tam jako ta předpona nějaká trošku jiná, ale že máš jakoby rozdíl a prostě amfetamin Set. a tady tenhle analog, který tam má na nějaký pozici navázanou prostě jenom nějakou ty uh -huh. chlorovou nebo florovou nebo... A myslím, že, že většinou ty věci s chlorem jsou prej dost neurotoxický, to jsem četl, brom a flora takhle, asi to není vždycky přímo, hmm. přímo tak, ale že fakt to může být dost No Mně teď právě vypadlo, jaká byla ta předpona, ale vyloženě máš amfetamin a ten jo, má určitě spoustu rizik, ale dá se užívat prostě objektivně za to a relativně bezpečně. A jasně, když máš ale prostě... tady, tady tenhle analog a je vyloženě a se jako v laboratořích používá jako cílený a prostě neurotoxin na ničení serotoninových center. A, no. a, je to ve strašně nízkým, a nízkých dávkách potentní a s tím byl jako teď, a nevím, podle mě tak rok zpátky strašný průser, že to jeden a RC vendor začal prodávat normálně a nebyl to vůbec žádný četlo. popisek. Hm. My jsme jako předtím lidi varovali, ale... No tak ono je to těžké, když to funguje, maká, tak si lidi řeknou, hm, to je paráda, ale potom ti to vlastně na celý život může prostě zničit mozek. Pak jde jakoby jedna dávka. Nebrávíš. Jedna hm. dávka ti prostě může úplně No a to je hrozný riziko, protože, hm. já nevím, to můžou namixovat do ečka nebo do něčeho, víš no, co, jasný. prostě ty víš hovno, koupíš si to někde prostě hm. na party. ještě když to stalo, pár kaček. Jako on to naštěstí a během pár to dní pak jako stáhl, kvůli to tomu nátlaku, ale stejně to pár dní jako bylo k dispozici. A kdo ví, kolik si toho jako kdo koupil? No, Crazy. A kdo ví, kdo si toho může ještě koupit, aniž by o tom věděl? protože no jako ne třeba tady přímo toho vendora, ale on to může do něčeho přisypat, hmm. anebo takhle. No. To, je, to je hodně velký problém. Tím víc bych jako rád apeloval na vás, naše posluchače, abyste si koupili testky a můžeme potom třeba do popisku hodit jako nějaký link a abyste věděli, kde si nějaký kvalitní koupit, a si jako ty látky testujete, ono to fakt vyjde jako na nevím, třeba tři koruny na jedno otestování, a jako uh, rozdíl mezi amfetaminem a ty tady prostě stračkou vám za ty tři koruny fakt jako asi stojí. No, to je jako to je jako já to říkám od dokola, že to je důležité vědět, aby člověk jako to základní, že když už něco užívá, aby věděl, že užívá do, do opravdu to, co užívá, mm -hmm. a potom přesně pořídit si váhu a vědět, kolik toho, protože lidi prostě nepřemýšlej a už jenom to, i když já nevím, budu užívat třeba MK a budou to zneužívat fakt ve velkým, tak taky to může pěkně nakurvit tu psychiku lidem. Že yes. jinak si myslím, že to je droga, která je vlastně fakt docela bezpečná i může člověku dost pomoct i z nějaký terapii a takhle, ale prostě musí to užívat zodpovědně párkrát do roka a v nějakých rozumných dávkách. No. Hm. Jo, jako na to taky hodně lidí si co jsem jako vypozoroval, že prostě měli třeba nějaký problém s MKem a teď jako říkají, že ne, MK je prostě jako nejhorší droga vůbec. A tak, protože jako jo, ten potenciál na ten demage je tam fakt hodně velký, ale zároveň to podle mě a až se a lidi jako naučí to využívat ještě trošku víc, tak to bude fakt jako hodně velký boom. To je třeba v párové terapii nebo v mm něčem -hmm. takovým, To je fakt jako Jasně šílený. No. Ale to se fakt musí za prvý asi mít toho terapeuta jako takového mm, a fakt tomu tak přistupovat a spousta lidí to samozřejmě žere hlavně pro zábavu, ale podle mě to může fungovat i v párové terapii, když si tam pár udělá vlastní terapii mm -hmm. a bude přistupovat k tomu dobře, tak ti to prostě může pomoct. Že jo. to není tak, hele, vyplaví ti to serotonin a cítíš nějaké pocity, ale dokážeš prostě vyřešit si věci. Cimo. Ale je to potom blbý u těch lidí, co mají sklony k těm závislostem, anebo prostě nepřemýšlej, že když to budou dělat každý 14 dní nebo každý týden, tak potom prostě mm. první ty účinky se sníží a za druhý fakt ti to mm. může tu hladinu serotonin. Já jako mám třeba kámošku, co měla prostě třeba, já nevím, půlroční deprese nebo takhle, když prostě smíchala MK s něčím a prostě mm. není to úplná sranda. Mm. Ale rozhodně zase je to proskoumaná věc, a ta neurotoxicita tam není prostě tak vysoká, podle mě, když se to neužívá v mm -hmm. obřích dávkách. Mm, jakože ono to prejdostovat je užívat jakoby bezpečně, bez jakýchkoliv jakoby mm -hmm. side effects, když se držíš nějakých uh, těch jako terapeutických dávek, které jdou prostě podle nějakého vzročku jako docela dobře vypočítat, a když držíš ty rozestupy. Jo, hm? asi když to nebude nějaká vyšší ta, tak... Ono, ono na těch jako klinických trials a dokonce, že jako lidi často popisují, že mají třeba pojemku dojezd, ale na těch klinických trials žádný z těch lidí dojezd neměl a dokonce velká část z nich měla afterglow potom. Mm, to já osobně většinou taky, to je, mě se jako paradoxně pojemku vždycky dobře spalo. Jakože a i jsem si oh. teď tak, jo fakt, jakože neříkám, že hned potom co si dáš jemko, ale jakože <laughs> potom tom Hustý. efektu, tak to mi jako dobře spalo a i druhý den jsem se necítil jako to, ale samozřejmě, když by si toho člověk dal asi, já jsem nikdy v podstatě nedával jemka nějak extra moc, no. jako já jsem v tomhle docela taky opatrný, mm. ale potom jsem nikdy neměl vyloženě fakt špatný stav, no. Jo. Ale je to taky každý má chemii mozku jinou a když má někdo sklony prostě k depresím, anebo prostě má fakt nízkou tu hladinu serotoninu samou o sobě, tak mu to může třeba ublížit fakt hodně. No. Jo, to možná jenom, jak jsem říkal, že to jde jako užít úplně bezpečně, tak jako chtěl jsem říct relativně bezpečně a hlavně určitý procento lidí, no, kteří mají právě nějakou a špatnou jako genetiku a který může prostě MK jako v nízkých dávkách zabít, že to je jako určitá procenta, no, určitý procento lidí. zrovna nevím, to příběh, ne o zabití, ale že holce prostě dávka asi to možná jenom 120 mg, že normálně z toho bylo úplně totální blbě a že prostě dostávala prostě návaly a vyloženě se klepala a to. Jo. A jenom přes z té látky, což prostě není žádná ta vysoká. Hmm. A tak to může mít jako různý efekty na různě. No. Jo, člověk může mít třeba jako ty malička nějak špatně jako poskládání v těle a najednou dostane serotoninový syndrom prostě třeba z těch 100 miligramů, No. Pak to ale jako... co bych hlavně viděl, problém spíš, jak to ty lidi užívají jako, já nevím, na těch koncertech nebo na taneční scéně, takže to žerou prostě spíš na stimulaci, než jako na tady ten empatonický efekt a potom to doplňuješ, doplňuješ a už si to vlastně serotonin ani nemáš a už to je jenom vlastně ten energetický efekt z toho nějaký hmm. a to prostě zdraví nemůže být, no. Hmm. Jako já bych třeba vůbec jako neužíval MK jako na ravech, to mi přijde jako docela hmm. Tak lidi jist... jsou různý, no, prostě. Hmm. A pak jsou lidi, co na sebe nasypou úplně všechno a vůbec ani Vím v podstatě jedno, co to je hmm. a tak no a pak jsou. Ale jinak mi přijde, že právě tady v té komunitě, to záleží, kdo se pohybuje, v jaký ale že obecně ty lidi, co se zajímají tady o ty věci, tak se často zajímají i já nevím, o zdraví právě, i, i, i o víš jako, že, že prostě celkově se zajímají o to svoje tělo hmm. a další věci, že to prostě není, jako mají lidi některý nějaký dogma, že feťáci jsou prostě nějaký dementi, co to, hmm. co leží na hlaváku no ale je to v naší společnosti mezi všema možnýma. Hm, A vždycky to tady bylo, jsem se nějak koukal trochu jako na historii užívání látek a fakt jako od té doby, co jsme lidmi, tak prostě fetujeme, takže... Ale jako určitě dělá hodně ten přístup, jako jak jsem se bavil třeba, jak jsem byl v té Arábii a tak, tak tam samozřejmě se to taky dostane, ale rozhodně méně lidí má tu motivaci si to schánět, že třeba jak to jede v tom Iránu přesto a mají k tomu lidi přístup, tak hmm. prostě jich to užívá víc a víc. A tady obecně, myslím, že mi u nás v Čechách asi tak je jako hodně velký procento lidí, co to užívá, protože je to prostě v té společnosti hodně. No. Jo, jako myslíš, že třeba v tom Iránu by se to jako neužívalo víc, kdyby a k tomu měli trošku jako lepší přístup? No právě, že kdyby k tomu měli větší přístup k těm ostatním drogám, tak by se to tam asi rozjelo taky, no. že to taky souvisí s tím, ale nevím, no. tam fakt jako je to asi daný i tou vírou nebo tak celkově, že prostě hmm. to no. Tak ono je to logické, že když tady přijdeš do školy a všichni hůli HHC nebo něco, tak se k tomu, mm. řekneš, že mu dám si HHC a jinak by tě to ani nenapadlo třeba. Jo, to je hodně průsera, to zmiňuje, že a jako pr prostě vydám děcka, který se jako mm. tahají svoje HHC vapo a potom jsou prostě vygumovaní mm. Jako by mi že po covidu a se ty studijní průměry strašně snížily, <laughs> tak teď si ještě děcka vyhlujou masky. Mně na tom přijde jako absurdní základní věc, že prostě THC jako takový je ilegální, že přírodní látka, která už je fakt jako dobře proskoumaná, jakože zkoumá se spousty let, se na to dělají mm. studie a a tak. A samozřejmě má svoje rizika a něco, ale vlastně lidi si můžou kupit HHC, což je v podstatě analog, který není proskoumaný a jsou tam mnohem víc rizik, protože vlastně když to kupuješ, tak ani nevíš, jestli to je fakt to HHC nebo mm. HHC s nějakou sračkou nebo špatně udělaný HHC. Mm. A to je vlastně legální. A látka, která je takhle proskoumaná a to a má vlastně podobné účinky. Tak je striktně ilegální. Hmm. Ale to je prostě tou legislativou a to víckrát nedává smysl. Protože tady se nezakazuje třeba alkohol, je povolený kvůli tomu, že tu má tradici a tak, ale vůbec se nepři není povolený. Neřeší se prostě, jaký má vlastně rizika pro společnost a hmm. pro jednotlivce. A to je přece debilní takhle na to pohlížet. Ne, hmm. asi plus jako ten argument s tradicí, jak jsem říkal, tak je jako vyvrácený. Dřív se užívali mochomurky a lisohlávky, než lidi přišli na alkohol. No jasně. Hmm. No to jo, tak to taky záleží tak ta jako vyvrácený je tímhle stylem to jo, ale na našem území prostě dlouhodobě se chlastá, takže takhle jo. se to jako bere, no. Jasný, ale jinak, jasný. jinak hmm. jako, je, ale i kdyby, tak to taky není argument, to je prostě stejný, jako by si řekl, já nevím, dřív bylo otroctví, tak proč bychom ho rušili, nebo prostě když dřív se dělalo tohle, když dřív jedli lidi, dělali tohle špatně, hmm. tak prostě už je věda jinde a lidi už vědí, že to je fakt svinstvo a taky dřív třeba ani neměli čím jiným si ulevit než tím chlastem, takže hmm. to používali. Ale rozhodně to není argument. No a potom třeba říkají, že kratom právě, že ten je legální alkohol, tak že kratom ne. A že vlastně, proč, jak na tom můžou udělat novou skupinu látek a tak, a jak by se to jako zařadilo. Přitom na tom vlastně nic tak složitýho není, no. Hmm, Nebo jakoby, jako složitý to je, ale... Hmm, ano, je to blbý jako kvůli Evropské unii a tady týhle legislativě, že... A je to jakoby docela těžký takhle nějaký látky vlastně legalizovat. Hmm. a protože mi taky jsou. přijde docela to. No. Ono to máš nějaký, já nevím, podle té světové celkově ne, já že myslím, vlastně třeba že jo, nemůžeš to no. legalizovat v Čechách piko. Asi mm. když je to jakoby na tom celosvětovém nebo. Já myslím, že by to fakt šlo jako extrémně těžko právě skrz tohle. Protože no. jinak by nám to přineslo dobré peníze do rozpočtu. Ale to mi to napadlo, že vlastně ty nemůžeš ty věci, které jsou na té základní, celý, jakože nějaký v tom, o... mm. nevím, jestli v OSN nebo v čem prostě nebo mm. VHO možná opravdu mm. nevím kde to. to ale je nějaká, bo je, je nějaká, mezinárodní umluva hmm. prostě o drogách, o drogovým jo, já vím, co myslíš, ano, tady právě jakoby nějakým způsobem obejít a tak se a na tom se jakoby staví ta legalizace, která má proběhnout v Česku, že právě proto se a mají jakoby registrovat lidi a tady tohle je prostě jako nějaký způsob, jak to nějak obechcat, ale je to jako komplikovaný a je to ve finále jako obtížný jako pro všechny. A já tuším, ale aspoň že tam ve Švýcarsku taky je nějaká docela dekriminalizace velká, ne, drog. Ale tam teď nějak dekriminalizovali. kokain, jo. A máš už mít 20 gramů nebo něco. Hmm. Já jsem to četl už předtím, že oni u sebe nemohli nakupovat, ale když u sebe měli, já nevím, 20 gramů kokainu už předtím, tak vlastně to nebyl trestný čin na nic. Hmm. Jin, že tam je to absurdní, že ty vlastně můžeš u sebe něco mít, i to je i v Čechách, ale nemůžeš to vlastně koupit, takže hmm. vlastně legálně to nemůžeš koupit, nemůžeš to nikde sehnat, ale pak to můžeš mít. Ale to mi přijde jako mm, ještě relativně schůdná varianta. No, tak jako Protože rozhodně to... to je lepší, ale jako už o sobě to je přece. Samo o sobě to jediný, jak bys to legálně mohl mít, takže se ti to vykouzlí v kapse. Mm. <laughs> to, takže to nedává jako smysl. Mm, jasný, ale jakoby aspoň to a, přímo nepostihuje ty uživatele, ale no. aspoň to jakoby a, jde potom tom Parti... černým trhu, který mm -hmm. tam vzniká. Jako jo, rozhodně to je, já říkám, jako ty naše zákony jsou v podstatě jako rozhodně lepší než asi kdekoliv jinde skoro mm. na světě. Že ono jako vždycky, když takhle nějak jako s tou represivní politikou chceš přijít, tak by se vlastně ti lidi měli zamyslet, koho vlastně tím jako chcou chránit, jako jestli toho hmm. uživatele, nebo jako společnost, nebo Mně přijde často, co vlastně že vlastně fakt chcí. jako, víš to, že to fakt nemá úplně racionální, nebo jako, že fakt to nemá nějaký smysl, protože ty zákony tam tvoří lidi, co tam jsou chvíli, vůbec tomu třeba nerozumí, třeba tomu kratomu, k tomu se hmm. vyjadřují lidi, kteří o tom nevědějí vůbec, vůbec <laughs> nic. A, a, vidíš to, oni přemýšlejí z nějakého pohledu, že se buď podívají na jednu reportáž, anebo jenom hm, tak to zakážem, protože hmm. se s zbytečně srát a nebo ideálně ještě nějaký politický důvody. Jako dám krásný příklad z praxe a víš, co se teď jako děje na Filipínách, co se jako drog týče. Tak vím, že to tam brutálně ten uh, jejich prezident potíral, jakože jo. sám je snad házel z vrtulníku nebo co ty smažky a fakt vyloženě vzal jenom malý držení drog, mm -hmm. prostě smrti a tak. Jo, ale jakoby bez jakéhokoliv soudu. Ono tam dokonce vznikla jako nějaká paramilitantní skupina přímo jako pod státem z nějakých bývalých policajtů Omfianu, a mafiánů, který se jako ten a, týpeček prostě nějak naverboval s tím, že on si na tom postavil politickou kampaň, aby ho prostě jako nějak zvolili a, a přišel tam s tím, že kdykoliv má jenom jakoby podezření ten policajt, drogi. že má někdo drogy, tak ho může a byli tam, zastřelit, A byly tam jako strašný masakry takhle, že tam prostě naběhl komando, rozstřílel prostě lidi, kteří tam nevím, kouřili jointa a šli do prdele. A... No jasně, a potom ještě mohli zastřelit ty lidi, kteří nic nekouřili, ty vole. Ale co, já už myslím, že to je docela dlouho, co tam byl tenhle prezident, tak se jmenuje furt. No, on je, tam jako teď druhý, syn, vole, je to... on je tam teď syn, pokud se nepletu, diktátora, který tam byl před ním, Aha. který podle mě tu policii uh, nějak jako přebral. No, ale to... to si nejsem úplně stoprocentně jistý. Jenom mám, že to bylo na Filipíny, tak si radši nebudu nic dávat do zadku. Jo, no. nedoporučuju, ať nedostaneš. <laughs> Sponzorem tohle podcastu? Už jedem, nebo co? Sponzorem tohle podcastu je Notropy, tabletky na mozek. Slevový kód, cestopis 10. Hmm. No, co mě napadlo, ty sleduješ nějak to, tu Psion kliniku? Hmm. Jak, na no co vlastně přesně, na jakou diagnózu je tam ten ketamin? Ale já myslím, je že je to zatím jenom na persistentní deprese. Tím, že, a co jsem jako teď zaznamenal, tak by se to možná mohlo rozšiřovat i na PTSD a s tím, že to chcou prý nabízet a Ukrajincům, kteří mají právě PTSD z války. Aha. Hmm. Já jsem totiž, co jsem četl v Americe, tak tam se to používá taky na deprese a asi navíc diagnos. na úzkosti myslím A že jsou dokonče. vlastně dva způsoby, jedno, že vyloženě ten pacient má ten ketamin prostě u sebe a když ten to, spray, tak si dává spray a málo, anebo potom ty dáš vlastně větší množství, jsi s tím terapeutem a řešíš nějaký ten konkrétní problém, mm -hmm. což myslím, že tady právě v Čechách je to ten druhý způsob spíš. Já myslím, že jo, jakože neviděl jsem nikde jako možnost si vyloženě koupit prostě takový ten nízkopotentní ketel, mají v tom spreji. A znáš se s někým, kdo do toho podstoupil? Hele, ne přímo s ketaminem. Znám slečnu, která podstoupila tu terapii s psilocybínem. Mm -hmm a ty to jako vylejčilo deprese, se kterými se jako potýkala většinu a života. To je normálně legální, nebo jako legální, nemyslím legální, ale jak bych to řekl, musíš mít prostě diagnostikovanou teda tu depresi od lékaře a potom můžeš tam o to požádat teda. Jo, přímo tak, ono je to jako, co jsem vypozoroval trošku jako složitější, no. že nemůžeš mít třeba jako nějakou duální diagnózu a, a že jakoby toho nemůžeš mít. Je takhle, víc. jako kdybych měl třeba hraniční poruchu osobnosti a k tomu ještě depresi, tak mám smůlu. Yes, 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 že yes. se tam fakt jako hodně hlídají, koho si tam vlastně pustí, aby se tam třeba nestal nějaký fuck up, který by ten a, výzkum mohl nějak jako ohrozit. Ale podle mě, pokud to jako půjde tady tímhle tempem, tak bychom se mohli dočkat toho, že se to fakt bude na to a, zlepšování toho mentálního zdraví používat jako čím dál víc. Že mm -hmm. je tam ten trend, podle mě. A s má to není v Čechách povolený, ne? Já to přemýšlím. Jako Neslyšel jsem o ničem Já vím, že v Austrálii pasi. i v Americe se hmm? to právě používá na ten posttraumatický syndrom a hmm? jaký další věci. A, a taky vyka... myslím, že když to bude jako vedená ta psychoterapie, že to může jako hodně hodně pomoct, že ta látka má jako potenciál. Ale ono to vykazuje úplně úžasné výsledky, zrovna u toho PTSD. Tak oni s tím léčili, myslím, vojáky, kteří se vrátili z Afganistánu mm -hmm. a s tím, že měli fakt jako obrovské problémy a na kterým jim nezabírali žádné jako konvenční metody léčby. A, a, byla tam, myslím, 80% úspěšnost, nebo něco takového, už Spok, je čísla. A jo, ještě jak jsi se jako ptal a, na to, a jak se dostat jako k, tom, a, k léčbě tím ketaminem nebo tak ono je tam, myslím, i podmínka, a, že musíš jakoby, podstoupit a, několik jakože, konvenčních terapií, které ti jako, nesmí fungovat na to, aby se dostal k tomu. Jo, ještě hlavu. takhle. Jo, jo, jsem si to je vzpoměl, na jednu stranu že... takový docela to, no, absurdní, víš, že když člověk by se chtěl prostě rozhodnout, hmm. OK, chci se léčit psilocibinem a oni ti řeknou, hmm. pokud ti nebude fungovat vůbec nic jiného, tak můžeš. Hmm. Hmm. Ale třeba za pár let se to změní, no. Ono je to tady zatím jako docela v plenkách a je jako vůbec super, že, to, a, že tu léčbu tím psilocibinem jako povolili. Že jako u toho ketaminu to bylo lehčí tím, že to bylo jako už předtím schválený léčivo, ale zrovna ten psilocibin to byla prostě jako relativně novinka, na no, terapii. Tak ano, já věřím, že budou jako terapeuti, kteří to budou dělat jako mimo tady ten systém a jo, který to opravdu ono to je takový hodně to, věč, to máš aho, zku, že máš šamany, kteří jsou fakt doopravdy kompetentní a hmm. doopravdy tě budou léčit, anebo to můžou být prostě nějaký ty, no. Ale hmm. samozřejmě to může mít ten potenciál k tomu, i kdyby ten samozřejmě měl člověk nějakého tripsitera, ale že ti to může pomoct zrovna třeba tady ty houby hmm. a LSD. Ale není to, setkávám se občas s lidmi, že prostě mají představu, hele, OK, sežeru papír a vylečí mi to můj psychický problém. Hmm samozřejmě tak není. No. Hele, oni jsou to podle mě spíš jako nástroje a jak se mm, k tomu problému vůbec dostat jakoby do toho jádra, ale potom Můžeš je ta práce to na tobě. No. Mm. že jako oni tě nevyléčí přímo ty no látky, jasně, že jenom to jen jen ti jen to jakoby umožní nějak líp prostě celý. Ale třeba u toho ketaminu to prý fakt je tak, že tu depresi, že lidi, co se chtějí vyloženě zabít, nebo fakt jim bylo hmm. úplně hrozně a dej si to, tak jim to okamžitě ulevilo a jo. fakt to tak funguje. No. Jo. A hlavně je úžasný, že jakoby oni jsou dvě takové jako hlavní cesty, když pominu ketamin a jak těmhle věcem přistupovat, a buď to můžeš dostat uh, benzáky, který ti to jakoby slumí akutně, mm -hmm. ale dlouhodobě to tam uh, no a, ten efekt jako potom nemá, s tím, že to z tebe prostě udělá benzotarda po nějaký době, když to užíváš jako nezodpovědně Zelenino, ve vysokých dávkách, a nebo můžeš chálit jako SSRIčka, ty ti ale zase jako nepomůžou akutně a mají taky jako docela dost těch vedlejších účinků. Tak oni ty bez nějaké jsou spíš na úzkosti vyloženě a na, na to? Hmm, ale tak když se někdo chce zabít, tak to do prostě nerveš, protože to na chvilku vypne. Já ale rozumím. ten ketamin je právě úžasný v tom, že nejenom, že to dělá jakoby akutně, ale ono je to dlouhotrvající, ta úleva a těch depresí, že snad až 14 dní a hmm. to může mít jakoby ten afterglow účinek, že to který... Závisí, no, že to může být delší dobu, ale, ale stejně to těch 14 dní, no. hmm. ale jako rozhodně Benzák ti to udělá na chvíli, no asi. Mm. Ale v tu akutní fázi to chápu. No, ono to je fakt složitý, no, ta lidská psychika. Ale je to yes. zajímavý, že ten květák na to funguje, no. Mm. Jo. To jsem fakt, že to fakt funguje fakt hodně dobře, že když je člověku úplně hrozně moc, jakože se fakt chce zabít, takže mu to uleví. No. Mm. Jako ony, aha, i ty ostatní, kdy se by podle mě mohly mít a relativně jako potenciál v tomhle, tím, že se některý dávkou níž tak uh, kdyby se to jako pořádně proskoumalo, tak by z toho mohlo vít to, že by to možná bylo jako ještě o něco méně toxičtější, jako by skrz to nízké dávkování, a ty efekty by mohly být ještě účinnější třeba u těch analogů keťáku, který uh, mě osobně jako přijdou o něco uh, jako ještě s větším potenciálem právě uh, a pro, prosím, no spíš jako pro tu léčbu. Jo, tak to mají lepší potenciál. Jo. A třeba nejsou ani tak špatný na ten močák, ale jo, to jo, to zase no. není proskoumají. Nikdo kdo neví? neví, no. Ale co je druhá věc, že, jak jsme se bavili, takže taky je velký potenciál v podstatě té závislosti. Takže člověk se jako může léčit, léčit a najednou zjistí, že vlastně může být třeba ještě, to může ublížit, že když to nebude užívat v rámci nějakých mezí. A to jsem se bavil zrovna včera s jednou dívkou uh -huh. a ta právě říkala, že vlastně ketamin, jakože takhle na to akutní depresi to je dobrý, ale že vlastně deprese je to, že se vzdaluješ od svého těla, nebo jako od svého nitra. Uh -huh. A tím, že to je sociativum, tak vlastně děláš tím ketaminem to samý, takže mm. že to není úplně ideální. Ale mm. to je jenom takový zajímavý postřeh, co si ze včera zrovna pamatuju. Jo. Protože já to vím sám na sobě, mě prostě ketamin fakt pomoh, jakože vyřešil jsem si s tím díky tomu nějaký svoje uh, problémy a opravdu mm. mě to pomohlo, ale potom jak to člověk užívá třeba častěji a to, tak vlastně už zjistíš, že ale už to prostě nedělám kvůli tomu, že si tím léčím něco, mm. ale tak no. Oni někteří lidé popisují, že když to užívají jako a, nějakou jako extended period of time. Takže a, cítí jakoby, takovou disociaci a sami od sebe i jako potom dlouhodobě, mm -hmm. že netrvají jenom třeba ty antidepresivní účinky, ale že jim přijde, že třeba jako nejsou ve vlastním těle nebo cítí takové rozpojení v nějakých sociálních vtazích a tak. A no. Rozhodně to, už... to má svoje riziko. No? Hmm, určitě. A jako zrovna u těch dys, s tím, že se to jako tolik rozšířil, abych to fakt jako nepodceňoval. Takže bych na vás rád apeloval, že pokud cítíte, že máte možná jen nějaký malý problém s disema, si dejte pozor a ti no. to utněte, dokud teda. Tak vím, že minule jsme se bavili třeba o konopí, že ho, se to hodně jako podceňuje hmm. v podstatě, že se to bere jako to, a že to má velký potenciál právě rozjet různé psychické věci. Hmm. Kort v kombinaci s dalšíma látkama, hmm. že vlastně potom nějaký dejme tomu, to, co je brané jako tvrdší droga, takže vlastně to nemá až takový velký vliv třeba na psychiku. no. Hmm, jako ono je a jedna věc, jako ty fyziologické dopady, které třeba jako u toho konopí nebo a, jsou, jsou prostě jako malý. relativně zanedbatelné, protože ti to prostě žádný orgán jako prostě když to užíváš dlouhodobě, pokud teda nepočítám jakoby nějaký takový to zpomalování těch kognitivních funkcí, ale to pořád není výsledek nějaký přímý toxicity, ale a, jak si říkal, že na, na ten mentální stav, když je třeba někdo a kdo má nějaký predispozice pro nějakou schizofrenii nebo má třeba nějakou historii psychozy v rodině nebo tak, tak to může a být jako daleko nebezpečnější mm. než třeba psychedelika, že to actually na podobní úrovni třeba jako metamfetamin, co se tady tohohle potenciálu rozvíjí platný věci v hlavě a týče. Ono je to zajímavé, že jsou lidi, kterým to prostě na úzkosti pomáhá a pak jsou naopak lidi, kterým to mm. ty úzkosti rozjíždí. No. Mm. To... A nebo jsou lidi, kterým to chvíli pomáhalo a pak jim to začalo. Já třeba mm. prostě už neužívám konopí skoro vůbec, a v podstatě mi to spíš dělá jako guláš v hlavě, no, to jsem předtím byl jako chronický uživatel. Mhm. Mm hmm. to je taky zajímavá věc, že jako a, občas jako v té kvítý komunitě panuje představa, že a, můžeš hulit jak chceš, ale pokud jsi jako mentálně zdravý na začátku, takže se u tebe jako nemůže nic tak mm -hmm. rozvinout, že no, to prostě potřebuješ ty predispozice. Ale ona je excel nějaká studie, a já přemýšlím, jak se ten a, syndrom vyloženě jmenuje, myslím, nějak syndrom prostě chronického hulení nebo něco takového. Ale že a když tady tohle máš a hulíš fakt jako chronik, prostě nevím, třeba budeš každý den několikrát v kuse, ně, několik prostě let po sobě a hulíš třeba ještě k tomu nějaký lampy, takže se tady tenhle syndrom může v nějakém bodě a, převít do schizofrenie. To vím sám na sobě, tak taky jsem si jako něco hmm. odhulil. A... Jo. On je jako zakopaný pes v tom poměru jako THC, -CBD, že dřív to bylo jako víceméně vyvážený ale teď to máš třeba 20 ku jednomu. A mm -hmm. to už je jako potom docela průser, protože ty a pro psychotické efekty toho THC vlastně nemá co tlumit. Potom se. No a hmm. obecně bylo asi toho THC fakt mnohem, mnohem méně jako v tom Jo, že jo, jo. To... přímo. Teď prostě si dáš ty potak z modřanského skéra a <laughs> jsi instantně v psychóze. No a nevím, asi mi přijde, jako já se tak nepohybuju se v tom až tolik, ale že vlastně za mého mládí v mém okolí fakt se hulilo hrozně, hrozně moc. A možná, že se teď prostě tam mládež volí o něco méně, přijde, ale kdo hmm. ví, možná teď ty HHC a medvídky. a hmm. Jo, mně taky přijde, že tím, jak je to jako strašně dostupný, tak prostě si koupíš HHC a HHC ješ no. Ono no, je to docela šílený, no, když jdeš do trafiky a je to tam přímo hmm. na tom, plus ještě o tom není nic, ale jako já to chápu, asi kdybych tam byl mladý, tak to asi hulem taky možná, no. Hmm. To jako teď těžko říct a těžko soudit, jako já bych stejně, jako já jsem obecně mi přijde, že zákazovat něco není cesta, ale kdyby aspoň bylo regulovaný, hele, to fakt HC, a yes. prodávalo se to nějak. A nebo i od těch 18, jako to už je potom druhá věc, oni se to stejně seženou, veď, ty mladí, takže mm. tak no. No jako ano, potom, když tam během té syntézy třeba nějaký jako ty a věci, které a ty chemikálie, které se tam jako přidávají v průběhu, když se z toho jako potom pořádně neodfiltrujou, no tak to musí být jako strašný to je ten největší problém, protože v Americe i hmm. nějaký lidi, jako umřeli vlastně na to, jo? takže to není jako umrtí na HHC, ale vlastně jo? Na, protože nevíš, co v tom je. Na ty nečistoty, které tam jsou. A to je právě uh, to, proč se to musí regulovat. No a to je to samé s tím kratemem, že vlastně hmm. ten kratom sám o sobě má třeba nějaký rizika, ale tam je ten problém, že vlastně ty nemůžeš vědět, co kupuješ, jestli fakt kupuješ kratom, nebo jestli v tom je namixovaný nějaký syntetický, ale traginí, místo toho, že to někdo na to. A nebo ty těžký kopy se tam prý jako relativně často objevují. Hm. Je to, to tak. No. Jíst. Hm. Jako, a to je vlastně i to samý u těch RCček, že jako v nějakým bodě a to jako můžeš jako dostat čistý, ale prostě když si vybereš vlastně. třeba špatného vendora nebo tak, tak ani tam ne, a nemáš, ty čistoty nemáš právě. Nemáš, hm. no podstatě už jako, je to rozhodně důvěryhodnější, než prostě, když hmm. to kupuješ od někoho na Václaváku, ale stejně oni můžou udělat špatnou várku, nebo omylem to v podstatě můžu udělat, omilem, prostě udělat něco. Nám se taky stane občas kratomem, že pošlem prostě zelené místo bílého, ale máš to, jako víš, to zákazník se toho všimne, ale když někomu hmm. pošleš prostě plácnu 1 CP LSD, ale měl jsem mu poslat něco úplně jiného. Hmm. Jako takhle kámošově místo, já nevím, jestli to byl nějaký ten derivátkyťák, derivát nebo něco takového, co si objednával, ale přišlo mu z toho nějaký, a, nějaký, úplně extrémně silný benzo. Aha. Hmm. Prostě si típeček <laughs> jako spletl pitlíky, no tak hmm, super, <laughs> hmm? mohl se předávkovat. No tak to je další důvod, proč, proč to testovat, no. Hmm? Ale samozřejmě člověk jako někdy to je těžký, no když já nevím. Někde máš prostě jeden pitlíček a jsi někde pryč a ješ, tak no, ale určitě je to jako lepší dělat, no. Hmm? jako u těch RCček to je takový jako trochu nekonzistentní, že některý bohužel jako nereagují, anebo zatím nevíme jakoby, jak reagují, tím, že se toho jako, m, přibývá tak moc, tak na to nestíhají ti výrobci reagovat a dávat tam jako ty barevné výsledky do těch šítů, co mají, ale jako pořád lepší než nic a pod tím jako hodně minimalizuješ tu šanci. A ono tady těch rc RCček se hodně zakázalo i, už je to třeba možná rok, dva ne, v, Holandsku, co bylo prostě dlouhodobě byl legální, Jo. Že to bylo docela, jako hodně to seřezali, ne? Teď nedávno taky zakazovali, myslím, ty ALD 52 nebo něco takového, takže už se to nedá sehnat. Zrovna to je taková věc, která je docela neškodná, ne? A to je podle mě jako ještě méně škodlivý než LSD, i po té mentální stránce. Jim. Že mi to přijde jako takový. Právě, no, tak jsou a prostě musí to zakázat. Jim. Aby udělal zase ALD 53. Jo. <laughs> Zajímavý, To yes. no. k tomu je takový fun fact k uh, ALD. Víš, jak se tomu říkalo Orange Sunshine? Uh, ne? Jo, uh, no on byl týček uh, uh, ve státech, který uh, právě jako produkoval ve velkém LSDčko a potom nějak prostě přišla těch FDA nebo ty, co tam mají proti těm drogám a on jim tvrdil, že jako nevyrábí LSDčko, ale že vyrábí ALDčko. A ohledně tohohle byl vlastně úplně první uh, trial uh, nebo jakože soud nebo jak se tomu říká uh, v historii lidstva ohledně RCček. A oni teda potom jako zjistili, a že v té době jako nebyl způsob, jak vyrobit ALD bez toho, aniž bys předtím udělal LSD, mm -hmm. takže ho stejně zavřeli. Ale, tohle... Ale to není vlastně důkaz, ty, jo. Hmm? protože kdyby mu přímo při tom, nebo jak to vyrábí, ale jinak tomu rozumím. No. Hmm? Tak já, jestli to chápu, tak to HHC vlastně prekurzor toho je normální THC, ne? CBD. Nebo tak jenom CBD. Hmm. No, jsem si dělal drogenací CBD, pokud se nepletu. No. Já jsem si to myslel taky, hmm. ale nějak, nevím, no, Hmm, tohle to To mě úplně se... zajímalo, ale právě, že je to, je to zajímavý fenomén. No. Mm -hmm. hm. Ale a, jakoby ono mi přijde, že jsou u toho HC zase dva takový jako hodně radikální tábory, že jedním jsou jako, je to prostě legální, je to úplně to samé, co THC, je, je to prostě super. A druhý tábor je jako, ne, je to prostě jako chemka, je to píčovina, a jsou to jako nějaký nový výstřelky. Ale zase na druhou stranu a ten argument, že je to prostě nějaká chemická látka, taky není úplně jako stoprocentně validní, tím, že se jako AHC taky přírozně vyskytuje v té Že to nejsou třeba takový ty jo. vyloženě syntetický kanabinoidy, ten spice třeba nebo něco takového, že mi přijde zbytečný to, to házet do jednoho pytla. Jo, tomu. Jak to často lidi dělají. souhlasím, no. Hmm? A tak já obecně ani takový ten argument, že něco, když je přírodní, tak je to automaticky vlastně zdravé, no, když je něco chemický, tak je to špatný, tak to je prostě píčovina, hmm. no, protože máš, já nevím, jedy, co se dávají na šípy a zabijou tě, nebo prostě ne, přesně jo. tak. A to samý normální opium, prostě morfin, všechno tohle to je taky z toho a můžeš udělat synteticky mm. něco, co ti škodí mnohem méně, prostě není. Jako tohle to vždycky nechápu, víš? Nebo mm. Jako i dřív, když říkali lidi, že konopí není droga, je to rostlina, je to prostě rostlinná droga a prostě mm. se to normálně můžeš na rovinu přiznat, že to je droga a není na to nic špatného. Mm. Timo, tak, jakoby on historicky je ten trend, že se prostě dřív užívali vyloženě jenom přírodní látky, které byly většinou slabší než ty syntetické mm. analogie, které se jakoby vyvinuly v následku toho, ale jak říkáš, jakoby, když se na to podíváš prostě jenom z čisté logiky, tak je to bullshit. Ono třeba u té jak jsem o tom mluvil, tak to je krásné, mm. že když do sebe dáváš tu katu, tak vlastně toho kationinu, tam katina, kationin, tak se ti vlastně musíš toho sežvýkat prostě úplnou kouli a dostane se tam toho do tebe trošku, zatímco kdyby si staral čistý, tak vlastně nezatěžuješ celý to trávící ústrojí, prostě tu ústní dutinu, nekurvíš si zuby a maká to vlastně líp. Jo. Hm. To je jenom takový ten, no, že vlastně to automaticky není, že když je to přírodní, že to je v pohodě, no. Mhm. jasný, hm, já přemýšlím, jaký jsou ještě takovýhle, jako, nevím, jakože třeba na těch přírodních delirogenech to jako vidíš krásně, že no, je ne. jako třeba bezpečnější si dát jako Benadryl, který, no jakože DPH, a který aspoň jako víš, a jaký je tam ten douziť a víš, že je to prostě nějak jako farmakologicky prostě už jako ošetřený, a abys měl fakt jenom hmm. tady tohle, než když prostě si říkáš sežer, Durman, Durman jo, který je jako jo, je to kytka, je to přírodní, ale. Tyhle hm, já dál, nemám žádnou osobní no, zkušenost. No, Durman, blín a, a tohle mě nikdy jako nelákalo. A se toho strašně bojím, to. jo. <laughs> já vím, že dřív na vesnicích to lidi jako světovali, anebo asi někdo s tím experimentuje. No, třeba mu ty hmm. jsem jako testoval a mm -hmm. to mě jako překvapilo. V podstatě, mě, nebo já, já jsem z toho neměl jako respekt, že to, ale myslel jsem, že mi bude blbě nebo tak, jsem to dvakrát. A vždycky se mi potom akorát hezky spalo a měl jsem dobrý sny. Jako. Hmm. Vůbec ani minimálně mi z toho nebylo, a nevím, nějak špatně. No. Hmm. A cítil jste to nějak, jako by když to jedl? Jo, ale fakt jako mírně. Byl jsem takový, jako, dejme tomu, malátnej trošku, jako hmm. jak bych se dal fakt, já nevím, nějaký, jako něco mezi alkoholem, benzákem. Jako ne, že bych byl ožralý, ale takový jsem byl prostě malátný a utlumený. Hmm. Koušel jsi jste i kouřit? to jsem neskoušel. Já vím, že vždycky za mládí říkali, že máš si vzít ty tečky a dát si to do brka, ale přišlo mi, že to byl takový jako mýtus, hmm. co se koloval. Jako ono je tam prej jako největší koncentrace uh, těch účinných látek, ale nedoval bych to určitě do brka, ale spíš do bongu. Takže myslím, že to fakt funguje, nebo to? Ale těžko říct, <laughs> jako já jsem nikdy neskoušel se škrabávat vyloženě ty tečky, ale hmm. No, necháme to ověřit naši odbornou sekci a napíšu vám to do komentářů. Ale nechceme vás samozřejmě podněcovat, abyste užívali Muchomurky nebo cokoliv jiného, to jsme možná mohli hodit na začátek Disclaimer, To tam hodíme, to je jasný. OK. <laughs> no. Aby nás někdo nebral zbytečně za slovo. To určitě. No ty Muchomurky, to je fakt, protože to je taky krásně vidět, jak funguje prostě protidrogová nebo, ne politika, ale tady to, že na všech vlastně knížkách nebo takhle máš prostě muchomorku jako symbol těch jedovatých hub. Mm -hmm. Ale vlastně jsou mnohem jedovatější huby, je prostě nejedla, můžete, st... máš z toho nějaký menší účinky, ale rozhodně. Já, když jsem byl malý, nebo myslím, že skoro kdokoliv, tak si řekne, ty když s ním muchomurku, tak prostě umřu. Mm -hmm. Je to prostě hrozně moc to. A mají to tak i ty lidi starší. Já jsem to třeba, no, má natočil video na YouTube, kde jsem prostě řekl svoji osobní zkušenost, taky žádný nabádání, prostě jsem řekl, hlesně jsem muchomurku, mm -hmm. nic se mi nestalo, tak jsem to zkusil znovu, mi je ještě víc. A taky se mi nic nestalo a oni, no tak to neříkej těm dětem, nebo to budou zkoušet. A já, říkám, já jim říkám hmm. prostě pravdu. Hmm. Já jim neříkám, že ti žrát muchomurku, ale říkám pravdu, že jsem žral muchomurku a vůbec nic se mi nestalo. A jejich hmm. argumenty, je, no ty vole, to neříkej, nebo to ještě někdo zkusí. Hmm. Ale jako ono je to obecně u toho harm reduction taková jako trochu dvojsečná zbraň, že jako ty informace podáváš, ale vždycky zasáhnou i někoho, kdo vlastně. o tom třeba neví a kdo a neměl a díky jako tomu ten intention. O tom hmm. Vůbec zajímat, což jako plně chápu, že to takovýhle efekt má, protože dokážu si taky představit, že bych viděl nějakou látku na hmm. třeba u vás. Jenže to nejde pak argumentovat, protože pak bys to nemohl dělat, no. Jo, právě, no. Že jakoby a je to... Ale je, je pravda, že tam je ta hranice jako třeba i od toho Instagramu nebo celkově od společnosti, jako tam hledat to, jestli vlastně nabáráte užívání drog anebo snižujete rizika, no. Hmm. Což jo. jako normální člověk to nějak tak asi pochopí, ale... Ale je pravda, že vlastně o některých těch látkách by třeba vůbec člověk nevěděl a pak si řekne, hm, to je zajímavý. Hmm. Jakoby ale aspoň to přináší nějaký pozitiva, že ta uh, vyloženě jako protidrogová um, jakoby propaganda spíš přináší jakoby rizika uh, u obou těch stran. to mm -hmm. I když, to jako, je i když Nebo... jako někdo, kdo to třeba jako nechtěl ani zkusit, tak si řekne jo, drogy špatný, ale pořád to jako přispívá k té stigmatizaci a k šíření prostě no a... Ono pak je to i blbý asi vůči těm uživatelům. No, že budu vlastně budou prostě odsuzovat a řeknou si, to vidím i sám no, jako u mě dřív, jak mi prostě lidi říkají, co je feťák, feťák, a kvůli tomu vlastně nej, není jeho povídání relevantní, nebo prostě jo, to je prostě taková smažka a už tě odhoděj, anebo i kdyby ta smažka opravdu měla nějaké svoje prostě problémy psychické, tak oni automaticky řeknou, hele, to je kvůli drogám, a ne mm. kvůli tomu, že prostě kvůli genetice, anebo kvůli, já nevím, rodinným vazbám a něco, mm. a už tě automaticky odsoudějí, mm. je to z toho, no. já, a díky z... tomu, že teď lidi Třeba i ty houby a tak, podle mě, jak jsou ty dokumenty na Netflixu a tak, tak i starší lidi už to berou, prostě, že se tím dá něco řešit a že to není prostě mm -hmm. pet. Jo, jo, jak říkáš, že jako vstupní droga není tráva, ale trauma nebo nějaký prostě mm -hmm. a pokřivený. A... No, jo, jako to vstupní droga to je prostě už jenom ten termín, je prostě debilní. No. Mm. Ne, asi je. Ale stejně jako určitě se říká, že vstupní droga že nejvíc člověk začne s alkoholem prostě, no. Yes. Takže asi tak. Určitě. Jako zrovna třeba u té trávy, jako když si chceš ob, a, obstarat, tak se potřebuješ dostat do kontaktu s tím a, černým trhem. A tam už můžeš narazit na další věci, no. Jo, ale to, pro... to je zase jako systémový no, problém. To a ne to nemůže problém... ta droga. Jo, jo, přímo, Nebo ta tak. látka jako taková. Ale jinak máš... Je to no prostá pravda, prostě hmm. někdo prodává trávu a řekne, hele, mám i LSD, nebo já nevím, je tak, tak. Yes. A nebo ty lidi v tom, v tom kruhu prostě si to hmm. začnou díky tomu o to zajímat, ale to není tím, že to je vstupní droga, no. hmm jako nám třeba takhle na těch školách, jak přednášíme, tak je jako často za náma ptí nějaká učitelka, jako hele, proč ty děcka prostě nabádáte, aby brali drogy. Ale jako mám docela dobrou zkušenost, že většinou a třeba po půl hodince jako povídání o tom tématu, tak to jako pochopí. Hmm. Já jsem viděl tu od toho Tima, hmm. že byl na nějaké škole a to bylo fakt jako dobrý, to jo. Hmm. Jo. To bylo fakt, fakt jako zajímavý, jak jim to nám vysvětloval a i že když se mohu diskutovat, řekl, máte tady někdo z učitelů, vlastně, můžete proti tomu říct něco, jako, že s tím nesouhlasíte a všichni prostě byli ticho, ne? protože vlastně mm. on tam právě vysvětlil to rozdělování, že vlastně alkohol je legální a ty ostatní věci ne, ale že se to vlastně na to nepohlíží vůbec mm. jako nějak racionálně a tak. No, možná to, ať se lidi podívají, to je dobrý. Yeah, jako dobrý. Velmi... <laughs> Zajímavý názor, ale tady to fakt mělo hlavu a patu, úplně, úplně dobrý. Mm. Tě něco jedno je, když řekne, že bez všechno legalizuje a všichni fetujeme, ale mm. on to tam fakt jako vysvětluje, Hmm, ono mi přijde, že to je jako hodně oslovíčkaření v tady tomhle, že prostě můžeš tu samou věc říct jako dvěma způsoby a ten jeden bude jako víc náchylný na to, aby to třeba někoho jako namotivovalo, aby si něco dal a ten druhý ne, protože se to snažíme vždycky formulovat jako co nejlíp, hmm. ale jo, to jsou prostě jako věci, který se jako musíš hlídat a ano, potom je to, je těžký, ta edukace. Hmm. Já si myslím, že když prostě člověk to zkouše co je zvídavý, tak si o tom, hlavně v dnešní době, když už máš tolik informací, tak si jako o tom zjistí sám a a tak. No to jo, no. A pak jsou lidi, kteří, jak jsem už říkal, ale jim to úplně jedno a napadou do sebe všechno, ale těm taky už moc pomůžeš. Nebo jim třeba právě pomůžeš tady tím hmm. povídáním. Jo, já jako doufám, že jsme aspoň pár lidí takhle zachránili před nějakýma špatnýma životníma rozhodnutíma. Ty jako určitě taky tou svojí tvorbou. Hmm. Jo, jako já myslím, že teď se snažím, nebo snažím, že to už lidi víc chápou, víš, že předtím to brali buď jako srandu, anebo samozřejmě, jako já si říkal, jsem podle mě i informace, ale že hmm. to fotbrali jako hele, jenom fetujte, fetujte. A já pořád dokola říkám, že ne, že prostě říkám svoje zkušenosti, ale hlavně, ať lidi prostě yes. přemýšlej a, a tak, no. To hmm. první nevěří těm nějakým prostě tady těm dogmatům, a co se kecá, ale ať sami nějak se snaží pracovat. Mm -hmm. Stejně tak s tím, že jsem přestal pít a ukázal jsem, hele, můžeš přestat pít, tak stejně tak to znamená, že můžu přestat užívat něco úplně jiného. víš co já nevím, co mm -hmm. má někdo problém normálně, klidně řeknu s metamfetaminem, tak s tím taky může přestat. Mm -hmm. a, a tak, no. Jít jakoby, když už do toho člověk chce jít, tak z vlastní vůle, no. edukovaně, a nebát se jako říct o pomoc, když už tam nějaký ten problém je. Ono to ani jinak fakt, jako bez té vůle to prostě nejde. No. tak hmm. to jsou příběhy, jsem viděl spousty, když někoho, samozřejmě někdy to je těžší a někdo má to, ale je to stejně s tím alkoholem. Mě lidi prostě říkali, víš co, nebo pořád měli nějaké narážky takhle a vůbec jsem to neregistroval, a pak jsem si sám řekl, ale přestanu. Hmm. A zase všichni mi říkali, že prostě, no, to, že mi to nevěří, nebo víš, nebo ne všichni, ale. Mám hmm. tam ty komentáře pod videem jo, Vítku, no, jako dobrý, ale prostě nevěřím ti, že to. Hmm. A pohoda. Zvládl jsi to takhle jako nějak nárazově? Jo, dá se říct, že jo, jako, až jsem se sám divil, že mi to vlastně navadilo. Hustý, tak to snad prostě. Jsem se sám divil. Dobrá práce. Hmm. Ale Důle? vím, že někdy to není zase tak jednoduchý, třeba. A nevím, já, tak já jsem byl, i, uh, hulil jsem prostě chronicky. Hmm. A vždycky jsem si dával pauzu třeba na 70 dní nebo takhle. Hmm. A pak jsem se k tomu zase vrátil a to po bylo v podstatě těžší. Ale to jsem si dával jako dobrou, oni 70 dní, že jsem to neměl. Hele, přestávám navždy. Jo. Hmm, ale u toho alkoholu bych věřil, že to bude ještě o něco těžší, právě jako skrz ten sociální, to sociální tlak, tánu. že jako si máš třeba kámoše, se kterým jsi jako chlastával, tak věřím, hmm. že to může třeba tu jako partu Určitě, prostě no. nějak nabourat. Tak takhle. já jsem cestoval tu ho, dobu hodně sám a chlastal jsem takhle, ale Na jinak jasně, až přijdeš kamkoliv, tak ta droga je to, no, jako mě, nevím, asi to je fakt o tom, jaká jsi osobnost, že někdo s tím mm. má hrozný problém, že ti to všude spou a takhle říká, jo, to ani nejde v dnešní společnosti nepít, anebo že prostě je, jim vadí, jak tě do toho nutějí. Mm. Ale podle mě to je o tom, jak si člověk určí vlastně ty svoje hranice. Ale je to jasný, jako třeba teď jsem byl, když jsi někde ve společnosti, já nevím, to je jedno, na nějaké třeba konferenci nebo někde, tak potom prostě všichni jdou chlastat. Mm. A když už jsou vožralí, tak se s nimi prostě byl povídá, protože jsou na jiný vlně. Mm. Ale já mám s tím problém, prostě tam nejsem, viď? ale vím, že jsem, teď jsem byl třeba ve sklípku, viď, jako s kámošema a prostě jako kdekoliv takhle seš, tak kdyby byl člověk ožralý, tak tu zábavu chápe, ale potom si řekneš, že ale to jsou prostě primitivní hmm. keci. Jo, ano, tak <laughs> jako poznáš, jestli máš dobrou sociální skupinu, že jako když to prostě respektují, že nepiješ a dokážeš se s nima popovídat kvalitně i bez tady no. tohohle, tak poznáš se, že jako mezi dobrými lidma, ale ve chvíli, kdy ti to vlastně jako nějak Spouro. naruší tu bublinu, tak asi jako poznáš, že přece jen asi. Já vím, že když jsem byl mladší, nehloubě. tak to tak jako bylo občas, jako hej, chlastej, dej si, víš co, protože tak ty hmm. lidi sami na tím nepřemýšleli a teď mě spíš lidi za to jako ceněj, no. Mm -hmm. Jo, ono je to jako v dnešní době docela flex říct prostě, hele, já nepiju. No jasně, no. Hmm. Akorát Akor ještě, když víš, dřív mě lidi fakt za to, jako já to ne, rozhodně to nedám z toho důvodu, aby někomu něco dokazoval, ale hmm. když mi dávali furt sodu, prostě jo, Vítku, ty jsi prostě alkoholik, ale nic v životě nedosá, a vrstě jaký typický keci. Jo. A potom já řeknu, no, hm, tak se pít a přestal jsem pít, víš to, a, kurva. <laughs> Bej jste ale jakože fakt to nebylo tohohle důvodu, ale rozhodně se mi díky tomu fakt jako zlepšila kvalita života. To říkám lidem furt. Hmm. Tak já od té doby v podstatě co nepiju, tak se užívám kratom, ale někdo jako řekl, vyměnil se okolo za kratom, ono to spíš tak jako vyšlo. Hmm. Ale rozhodně vidím, že to má mnohem menší jako negativní účinky na mě bez hmm. jako bez pochyb, protože ten alkohol za většinu chlastáš večer v noci, za druhý na tom neděláš nic moc konstruktivního, prostě chlastáš s kámošem a nebo něco, kvůli se ti spánek a kratom prostě používám tak, že díky němu dělám prostě nějakou konstruktivní činnost a tak no.